Dobrý den, vážení přátelé, dovolte, abych vás tady přivítal na dalším pátečnickém setkání. Co se týče neformální části diskuze, tak dneska budeme jako tradičně v poslední době v Creative Tree Pubu, kam se přesuneme po skončení přednášky oficiální části diskuze. A nevím, jak teda tam přednášející psal něco, že uvidí, jak bude stíhat, jestli půjde do restaurace, nevím. Já se rád přidám. Jako. Takže případně teda jaký pádem můžeme pokračovat u piva. Ale můžeme rovnou teda, že bychom šli, abychom to... Že většinou přednášející nechodí do restaurace s námi, ale dneska tady pan Jungwirth půjde, takže můžete pokračovat v diskuzi. Jestli je to možné, jestli jako zase chcete drbat přednášejícího bez něj, tak to samozřejmě budu respektovat. Ne, to právě my budeme rádi, když přijdete. No a tady, co se týče dnešní přednášky, tak jsem rád, že tady mohu přivítat našeho vzácného hosta, pana Pavla Jungwirtha, a odborníka na chemii, který dneska nám tady poví něco na téma voda, mýty a fakta o vodě. Já mu velice děkuji, že přijal naše pozvání a předávám slovo. Já moc děkuji za pozvání a že jste přišli. Dobrý večer. Budu mít takovou trošku svoji kanonickou přednášku o vodě, doufám, že jste ji všichni už neslyšeli, ale budou tam určité jako novinky a začnu malým kvizem, aby jsme se trošku rozcvičili a bude to taková jako aktualitka, jak bývali, že když byl film, tak býval ten týdeník, tak to bude takový týdeník a pak bude teda ten hlavní film. Tak malý kvíz bude, já dneska, byť je to teda přednáška o vodě a bude taková jako fyzikálně chemická, tak zabrousím trochu i do humanitních oborů. Uvidíte, jaký jsem jako odborník v tom, takže i ten kvíz jako trošku jde do humanitních oborů. Je to taková zkouška, možná to je spíš jako pro děti ze základní školy, zda znáte českou literaturu. Takže z jaké knihy je tento výňatek? Těmito stálými nehodami byl personál nakonec donucen žít ve stálém střehu, a tak se stalo, že jednou došlo ke zbytečnému poplachu. Dělníci míchali v kádi jakousi podivnou směs a dílovedoucí se ptal strýce Františka, co z toho vlastně bude. Tak už všichni to víte, že jo. Tak ono to pak pokračuje. Strýc byl zachmuřen a v záchvatu náhle upřímnosti řekl výbuch. Byl velmi překvapen, když po této lakonické odpovědi jeho spolupracovníci propadli panice a dali se na zběsilý útěk. Domnívali se, že strýc řekl výbuch. Takže asi všichni víte, odkud to je, že jo? Je tu někdo, kdo neví? Výborně. No, takže já navážu trošku na Saturnina a zeptám se vás, co se stane, když hodíme kus sodíku do vody? Dostaneme se k tomu. Kdo z vás to někdy dělal? A co se stalo? Správně. Rejdil a výbuch. Výbuch. Dostaneme se k tomu. Tak. Ale proč? Proč to vybuchuje? Takže to je taková moje aktualitka. Jo? Tady máte Černobyl, Fukushimu, tak tohle bude taková jako komornější aktualitka. Proč vlastně alkalické kovy ve vodě vybuchují? Tak pojďme si zopakovat, co známe ze základní školy, nebo někteří z vás už to měli možná v mateřské školce. Co se stane, když máme alkalický kov a dáme ho do vody? Tak víme, že elektrony z toho kovu se uvolňují a odejdou z toho kovu do vody, protože alkalický kov je nevzácný kov, má malou výstupní práci, velice lehce se zbavuje elektronů, vytváří se vlastně kationty a ty elektrony se rozpustí ve vodě. Na rozdíl od třeba, kdybych vzal svůj snubní prsten a hodil ho do vody, tak ho sice ztratím, ale všechny ty elektrony tam zůstanou, že to je vzácný kov. Takže v tom se liší alkalické kovy od vzácných kovů. No a nejen to, ty elektrony ve vodě jsou velmi reaktivní, reagují s vodou za vzniku hydroxidu a vodíku. Uvolňuje se přitom spousta tepla, vzniká pára, vzniká vlastně výbuch té páry a zároveň toho tepla je tolik, že se vznítí i ten vodík a dojde k výbuchu vodíku. Že? Takže to je naprosto triviální a nevím, proč vás s tím vlastně otravují. No, otravují vás tím proto, že je tam jedno velké ale. A to velké ale se týká podmínek pro to, aby mohlo k výbuchu dojít. A jedna ze základních podmínek tomu, aby k chemickému výbuchu mohlo dojít, je, že musí dojít k dobrému promíchání reaktantů. Vemte si třeba střelný prach, tam je všechno najemno rozemleto, že jo, všechny ty reaktanty. A to je proto, že když ta chemická reakce začne, tak musí jít takovým tím způsobem, kdy to vlastně jako právě přejde od normálně plynoucí chemické reakce výbuchu, to znamená, každý jeden krok té reakce musí způsobit více než další jeden krok, aby to šlo tím exponenciálním výbušným směrem. No a co máme tady? Tady máme
kus kovu, který dáme do makroskopické vody. Ta reakce může probíhat jenom na rozhraní těch dvou prostředí. A ještě je to horší, protože na tom rozhraní se vytváří pára a vodík. A to jsou plyny, které nám ty reaktanty oddělí a ta reakce by měla sama zhasnout. Měla by být vlastně samo self-quenching. Neměla by probíhat, měla by zhasnout. A někdo to tady už říkal, někdy se skutečně stane, když ten sodík hodíte na vodu, tak ono to tak jede okolo a ani to nevybuchne. A někdy nejlepší jsou ty případy, kdy paní učitelka řekla, proč mi to nevybuchlo, pak se na to nakloní a vybuchne jí to do tváře, že? Opožděně. Takže něco je tam vlastně zajímavého, něco tam je, co možná čemu úplně tak nerozumíme. Ale právě takový ten experiment, který se dělá ve školách, mimochodem v Americe, jak jsem zjistil, že už je to zakázané, takže buďme rádi, že jsme v Evropě, kde se to ještě dá dělat. Tak ten experiment je takový nekontrolovatelný a je to takový ten experiment, který si říká o publikaci v Journal of Irreproducible Results. A aby jsme o tom mohli říct něco víc, tak musíme ten experiment udělat trošku lépe kontrolovatelným způsobem. Já mám kolegu, který se jmenuje Phil Mason, kterého jsem najal do své skupiny, který právě těmi výbuchy alkalických kovů se dlouhodobě zabývá a naštěstí teda je pořád ještě celý, takže je to v podstatě dobrý chemik. On jednou řekl, že když se ho ptali, jak to dělá, že jako se mu nic nestane, on říkal, že klíč k dlouhému životu je neskrátit si ho. A to si myslím, že je velmi krásné krédo každého experimentátora. Ale on začínal, on byl spoustu v Americe a natáčel taková moc pěkná videa, můžete se na ně podívat na YouTube, kdy třeba hodil desítky gramů buď sodíku, anebo draslíku, to je ještě lepší, takhle do vody, měl to na dálkové ovládání, tam on je asi 20 metrů od toho, natáčel to a to skutečně je takový ten nekontrolovatelný výbuch, z kterého uděláte krásné video, ale vlastně vědecky se o tom moc nedovíte. No já jsem ho potom najal do Prahy a to už jsme začali dělat ty experimenty mnohem jako sofistikovanějším způsobem. My jsme teoretici, my děláme výpočty, ale naštěstí máme balkon v ústavu, takže tohle je fotka našeho balkonu a to už je takové experimentální zařízení, na které už jsme právě pyšní. Mimochodem bylo publikováno v časopise Nature i Science, tato fotka, takže to svědčí o tom, že to už jako je sofistikované experimentální zařízení, že? Všimněte si tady té pistole na dálkové ovládání, to je zcela zásadní. Z té jsme vystřelovali ten takový ten umělohmotný projektil, nakonec jsme dali kousek sodíku nebo draslíku, vystřelovali jsme to tady do vody a tady jsme měli kameru, která stojí, já nevím, 2-3 tisíce korun a je schopná dělat až nějakých 500 snímků za vteřinu. Ten proces je velmi rychlý, takže potřebujete rychlou kameru. A tady vidíte zachyceno ještě druhou kamerou, kdy jsme poodstoupili a zrovna ten okamžik, kdy ten alkalický kov se dostane do vody a vybuchuje. No, pořád to ještě nebylo úplně ono, takže nakonec se nám podařilo přesvědčit jednoho experimentátora. Bylo to poměrně složité, protože většinou přijdete k někomu do laboratoře, to asi znáte, tamto vybavení je v řádově milionu, desítku milionů korun a řeknete, já mohl bych si u vás dělat nějaký malinký experiment. A možná to bouchne, tak většinou nezískáte jako velkou jako kladnou odezvu. Ale našli jsme tady toho kolegu, to je Sigurd Bauerecker na univerzitě v Braunschweigu, který ho baví dělat právě takové ty filmy s velkým rozlišením, časovým rozlišením a ukecali jsme ho, že teda jsme to udělali s ním. A to už je takový jako experimentální setup, který opravdu fungoval a je tam pár věcí, které nám umožnili se posunout, řekněme, od toho experimentu paní učitelky na gymnáziu k něčemu, co se třeba dá i publikovat. Tak, co bylo tam jako zásadní? Jedna zásadní věc je, tady si všimněte té kamery. To už je hodně dobrá kamera, ta je schopná dělat až 30 000 snímků za vteřinu. To znamená každých zhruba 30 mikrosekund. A to je takové rozlišení, které opravdu člověk potřebuje, aby ten proces dokázal postihnout. Taková kamera pro představu stojí asi milion korun, na to jsme neměli, ale ta firma nám ji byla ochotná asi za 10 000 korun půjčit na pár dní. A když se nás ptali, k čemu to budeme potřebovat, tak jsme tak jeho trochu mumlali a oni se nás pak dál neptali, takže to a všechno dobře dopadlo. No a druhá věc je, my jsme nepoužívali ani sodík, ani draslík, oba to jsou zajímavé kovy a dělají hezké exploze, ale mají problém, že jsou v tuhém skupenství a velice lehce oxidují a všechno je to o tom povrchu a je prostě ta exploze probíhá dobře, když ten povrch je čistý. Ale tam je jedna výhoda a to je, když totiž smícháte sodík s draslíkem, třeba v nějakém inertním prostředí pod hexanem, tak ta slitina, kterou vytvoříte, je kapalná při pokojové teplotě. Je to to snížení bodu tání u slitin. A to je strašně výhodné, protože to můžete vzít do skumavky, do stříkačky, můžete to velice dobře dávkovat, což je výhodné u věcí, které vybuchují a vždycky máte krásně čistý povrch. A ještě, aby jsme ten povrch jako zachovali, tak jsme vyrobili takovou metrovou skleněnou tyč a to jsme naplnili argonem, čili inertním prostředím, takže tam nebyl žádný kyslík, takže jednak ta kapička neoxidovala, jednak ten vodík, který se vyvíjel, tak neexplodoval, takže tím jsme aspoň snížili teda tu
ničivou sílu toho procesu. No a když jsme takhle udělali, tak jsme dostali systém, který prostě, jak bych to řekl, explodoval na přání. Kápnete kapičku té slitiny, řádově je to třeba 100 mg na hladinu vody a jak to dopadne na hladinu, tak okamžitě vybuchuje. Což je také strašně důležité, protože když takový ten experiment z těch středoškolských škamen, kdy to tak jako běhá okolo a představte si, že máte kameru, která dělá 30 000 snímků za vteřinu, to prostě nezvládnete jako takhle sledovat. Vy potřebujete zafokusovat tu kameru na jedno místo a tam přesně musí dopadnout ta kapička a tam to musí vybuchnout. Takže to se nám podařilo a potom se začnou dít zázraky. Tak já vám ukážu, nebo aspoň takové malé chemické zázraky. Já vám ukážu, jak to vypadalo, když jsme právě snímali ten výbuch té kapičky slitiny, sodíku a draslíku, když dopadal na vodu. A uvidíte dvě takové projekce. Jednak se budeme dívat jako ze zhora, ze vzduchu, jak to vypadalo, a potom se podíváme skrz ten vodní sloupec, jak to by to vypadalo. A uvidíte, že se dějou velmi pěkné a zajímavé věci. Tak, tady je ta kapička, jak ona dopadá na vodu, je to teda zpomalené a okamžitě vidíte, že vybuchuje. Je to zhruba 11 000 snímků za vteřinu. Ještě jedno, všechno půjde dvakrát, jo? Tak uvidíte, jestli to vždycky zpomalíme a vybuchne to. Všimněte si tady toho modro-fialového záblesku, k tomu se ještě vrátíme. Ten je skutečný, to není chyba barev v kameře. Pro srovnání, tohle je ta vybuchující kapička, tohle je kapka vody, která spadne na vodu, aby tak jsme věděli, jaký je rozdíl třeba mezi hydrodynamikou a skutečným jako chemickým výbuchem. A vidíte, že to je úplně něco jiného. Tohle je prostě, když cákneme kapku vody do vody, taky to vypadá pěkně, ale ten výbuch je přece jenom o něco spektakulárnější. No a teďka se podíváme ze spoda a zase to je vybuchující slitina sodíku draslíku, tohle je kapka vody pro srovnání. A podívejte se ještě jedno, co se stane, když ta kapka dopadne na vodu, jak z té kapky začnou vylítávat takové jehličky kovové. Jakoby ta perfektní kulová kapička, najednou se z ní stane ježek nebo dikobraz, který začne střílet kovové jehličky. A ty kovové jehličky, to je prostě, jak bych to řekl v té Agátě Christie nebo v tom Sherlocku Holmesovi, to je prostě ten důkaz, to je to, co nás posunulo o kus dál. Tady to máte kousek po kousku, takhle je to z té kamery, když jste se dívali ze vzduchu, jak dopadá ta krásná kulička, začne vystřelovat tady ty jehličky a tady vidíte ten modrý záblesk, dostanu se k němu později a tady je to ze strany té vody a tady je to vidět ještě líp. Co jsou tyhle ty jehličky, co se to tady vlastně děje? No, já jsem říkal, že my jsme teoretici, tak my umíme dělat výpočty. Tak já vám ukážu, co dneska umí, co je vlastně jako state of the art, co dneska umí výpočetní chemie. A je to, já bych řekl, že to je fascinující. Jo? My jsme schopni simulovat velice kvalitně tenhle výbuch ve vodě. A má to jeden háček. A ten malý háček je, že tohle je asi tak největší systém, který jsme schopni simulovat. Tohle je 19 atomů sodíku v asi 90 molekulách vody. Tak když si vezmete, když děláme ten skutečný experiment a máme 100 mg, tak to jsou řádově 10 na 19 atomů sodíku. Tak místo 10 na 19, tak tady máme 19. Není to úplně ono, jo? Ale možná trošinku, aspoň pro pochopení toho procesu. Proč neděláme 10 na 19? Prostě se nám to do toho počítače nevejde. Prostě ten výpočet nejde udělat. Ale jde udělat pro takovýhle malý systém, tak se pojďme podívat, co z takového modelování, počítačového modelování můžeme získat. To je mimochodem modelování také opravdu dobré, ala Erwin Schrödinger. Jinými slovy, my řešíme elektronovou strukturu toho systému. My se díváme nejenom na ty kuličky, to jsou ty atomy sodíku a tady ta červená kulička je kyslík a tady ty bílé jsou vodíky, takže vidíte, to jsou ty molekuly vody a k těm se budeme vracet během dnešní přednášky, ale my se můžeme podívat i na elektrony. A možná, že máte takovou středoškolskou představu, že elektrony jsou kuličky, ale to není pravda. Zapomeňte na to, elektrony jsou kvantové objekty, elektrony vytváří vlnové funkce a je to spíš taková jako takový oblak. Takže to modré je ten elektronový oblak, to jsou ty valenční elektrony, ty volné elektrony v tom sodíku, které mají takovou velkou chuť přejít z toho sodíku do vody. Tak se podívejme, jestli ta naše počítačová simulace dokáže tohle zreprodukovat, že ty elektrony přejdou z těch sodíků do vody a že tam vlastně probíhá chemická reakce. No tak my to začneme simulovat. Mimochodem, to, co vám ukážu, tak je děj, který pro ty molekuly bude trvat asi 2 nebo 3 pikosekundy. Pikosekunda je 10 na minus 12 vteřiny. Jo. Takže budu to muset trochu zpomalit, jinak bychom si to úplně neužili. A ještě bych vám tak jako dal pro představu, jak jsme opravdu efektivní, tak nám takováhle simulace těch 2 pikosekund na takovým docela dobrým počítači může klidně trvat 2 týdny. Jo. Takže nejsme úplně efektivní, ale zase to dává docela pěkný vhled.
Takže když se podíváme, co ty atomy dělají, a vidíte, jak se krásně ty atomy hýbají, jak ta elektronová, ten elektronový oblak se rozšiřuje, že jo, i ty atomy se rozšiřují a přechází na vodu. A teďka vidíte, že nám tady vznikla chemie. Tady ty kuličky, to jsou vlastně už rozpadlé molekuly vody, kdy tady vzniká vodík. A všimněte si, že vodík vždycky vzniká v páru, není to atom vodíku, ale vždycky to jsou molekuly vodíku. A zároveň tam také vzniká hydroxid. Takže vidíme, jak ty elektrony přecházejí z toho alkalického kovu do vody a vzniká nám tady ten produkt molekulární vodík, který se tady tak krásně vybruje, že ty molekuly vodíku. Takže to je pěkný, tak to si můžeme jako poplácat po rameni, jsme šikovní, ale chtěli jsme zjistit, co jsou ty jehličky, které vylétají z toho kovu, tak to tady asi nezjistíme. Problém je, ten systém je prostě strašně malý. Tak můžeme udělat ještě jednu věc a tady si řekneme OK, tak jako pan Schrödinger to nedokážeme udělat pro nějaký moc velký systém, ale možná bychom to mohli dělat jednodušeji, jako pan Newton, prostě to, čemu se říká klasická molekulární dynamika. Jinými slovy, zapomeneme už na ty elektrony a my jenom efektivně vtáhneme do toho systému tak, že předepíšeme, jak mezi sebou ty atomy sodíku interagují a ten sodík s vodou. To je trošku problém, protože my nějakým způsobem musíme tomu systému také říct, že ty atomy sodíku ztratí ten elektron a stane se z nich sodíkový kation a ten elektron přejde do vody. No a jak v takovémto modelování to můžeme říct, když tam ty elektrony nemáme? To je trošku problém a musí člověk udělat trošku podvod. A ten podvod, který jsme udělali, je, že jsme se to naučili z toho předcházejícího výpočtu. A jinými slovy jsme udělali to, že jsme vzali tady asi 4000 atomů sodíku, pořád to ještě je strašně malinký kousek hmoty, ale už přece jenom trošku větší. A řekli jsme si, OK, vždycky, když atom sodíku se dostane blízko molekulu vody, tady asi 30 000 molekul vody, tak z toho sodíku se stane sodíkový kation a najednou ten elektron nám přijde sem a zreaguje a vytvoří nám hydroxidový anion OH-. Takže tohle jsme do toho systému vložili, to prostě tam je. A s touto znalostí se zase můžeme podívat, co se s tím systémem stane. A zase je to docela zajímavý, co se stane, je, že ten systém začne vlastně expandovat, explodovat. Vidíte, jak ty atomy sodíku se rozlétávají, oni mění barvu, to znamená, z sodíkových atomů se stají sodné kationty a dokonce při troše dobré vůle tam člověk možná uvidí i nějaké ty jehličky, jak to vylítává. To pustím možná ještě jednou. Takže byť je to strašně malinká verze toho experimentálního systému, tak možná nám to určitý vlet do toho systému dává. Tak a co se tam teda vlastně děje? No, když se nad tím člověk zamyslí, tak to možná vlastně není tak složité. Ona, ta paní učitelka na střední škole, řekne, že z toho sodíku vycházejí elektrony, dostanou se do vody a tam reagují. A to je takové to A. Ale když se řekne A, tak se musí říct i B. A to B je, že když elektron opustí ten kov, a elektron víme, že je záporně nabitý, tak ten kov se musí nabíjet kladně. A to, co se tam stane, je, že ten povrch toho kovu se nabije natolik silně kladně, že ty kladné náboje se budou tolik odpuzovat, že to úplně ten materiál roztrhá. A to není nic nového pod sluncem, to už předpověděl Lord Rayleigh někdy koncem 19. století a říká se tomu Rayleighova nestabilita. On teda nemluvil o sodíku a vodě, on mluvil o kapičkách vody, které se nabíjí třeba v silném elektrickém poli. A on říkal, že když to, ten náboj na té kapičce vody bude tak veliký, že ta kulombovská síla, která je odpudivá pro náboje stejného znamínka, bude větší, než je ta kohezní energie, což je povrchové napětí té vody, tak tu kapičku roztrhá a ona se toho přebytečného tlaku zbaví tak, že začne vystřelovat takové jehličky. Říká se jim Taylorovy jehličky. A on to teda předpověděl někdy kolem okolo 1890 a potom skutečně se to pozorovalo. A dokonce tento jev se využívá v hmotnostní spektrometrii, když třeba chcete dostat velké molekuly jako bílkoviny do plynné fázy, tak se právě vytváří takovéhle malé kuličky z kapiláry, kde se dává velké elektrické pole, třeba 10 000 V. Říká se tomu elektrospray a dokonce v roce 2002 za to byla Nobelova cena. Takže my jinými slovy, to, co jsme tam uviděli, není nic jiného pod sluncem, než co předpověděl Lord Rayleigh v roce 1890, říká se tomu kulombická nestabilita nebo kulombická exploze a ta kapička toho alkalického kovu vlastně se strašně nabije kladně, to ji naprosto roztrhá, vylétají z toho ty jehličky a to je také ten mechanismus, abych se vrátil zpátky, když jsem říkal, jak to může explodovat, když se tam vlastně nemíchají reaktanty, tak ta kulombická exploze je přesně ten mechanismus, který dovoluje promíchání těch reaktantů a pak může probíhat ta reakce explozivním způsobem. Takže to je k té explozi. A potom je tam ještě ta jedna zajímavá věc, a to je, jsem vám říkal, že tam byl takový ten modrý záblesk. Co je ten modrý záblesk? No a to je taky docela takový zajímavý experiment, který možná už se nedělá na gymnáziu, ale dělá se třeba
někdy na vysoké škole, a to je, nevím, jestli někdo z vás zkusil hodit kousek sodíku do kapalného amoniaku. Viděl někdo tak tenhle ten pokus? Nikdo to neviděl. A to je škoda, protože to je nádherný pokus. Kapalný amoniak je trošku problém, protože víte, že amoniak je plyn za pokojové teploty, takže musí se to schladit asi na minus 40 stupňů, ale to není zase takový problém. Vemete třeba suchý líh, že jo, zmrazené CO2, dáte na to aceton, vemete baňku a začnete foukat amoniak normálně z lahve a on skapalní. A je to docela jednoduchý experiment, není dobrý k tomu moc čuchat. A když do takhle skapalněného amoniaku dáte kousíček sodíku, tak to je úplně nádherný. Z toho sodíku se uvolňují ty elektrony a ono to vypadá jako modrý inkoust, jako sytě modrý inkoust. Mají krásnou modrou barvu, to je proto, že já se vždycky studentů ptám, jakou barvu mají elektrony, a řeknu, jsou modré, není to pravda, jsou červené. Oni silně absorbují červené oblasti, to znamená, z toho bílého světla se odebere to, ta červená složka a zbyde jenom ta modrá. Oni mají krásnou sytě modrou barvu, dokonce to pak nakonec úplně zčerná jako inkoust. Takže v amoniaku tohle je známé mimochodem někdy od poloviny 19. století. Ale jak je to ve vodě, že jo? A ty elektrony ve vodě byly poprvé pozorovány až v roce 1962. A ten rozdíl mezi amoniakem na jedné straně a vodou na druhé je, že v té vodě ty elektrony mnohem rychleji reagují, čili člověk je ani nestihne tam pozorovat, protože oni zreagují na ten hydroxid a vytváří se ten vodík, takže není čas je vidět. Tohle je novinový článek, který komentoval právě objev toho, co mu se dá říkat třeba mokrý elektron, chcete-li, tak mokrého elektronu v roce 62 říkali, ten objev tohoto objektu musel čekat až vlastně na moderní dobu, kdy jsme měli velmi rychlou spektroskopii. Tohle bylo pozorováno takzvanou zábleskovou fotochemii. Ta má rozlišení třeba nanosekundy, 10 na minus 9 vteřiny. A v podstatě tam říkají, život tohoto objektu je strašně krátký, je to taková tisícina vteřiny, možná kratší, takže mrknete a je to pryč. Čili v podstatě v té literatuře se dočtete, že to je pěkný, i ve vodě je to pěkný, ale nikdo to nemůže nikdy vidět. Je to možné zahlédnout tou rychlou spektroskopií, ale lidské oko víte, že je schopno vidět, já nevím, nějakých 20-30 obrázků za vteřinu, čili tohle žije mnohem kratší, takže nikdy tu modrou barvu neuvidíte. No ale co to bylo, co jsme to tam viděli, že jo? Tak never say never, že jo? Tak jsme si říkali, no, a co kdybychom to zkusili? A ty experimenty s těmi výbuchy, to jsme dělali loni, ale to jsme si řekli, tak zkusíme třeba, aby to nevybuchlo. A ono to není tak složité. Tady vidíte tu jehlu ze stříkačky, ze které vlastně stříkáme ten alkalický kov, tu slitinu. A když jsme to teda, tu kapku hodili asi z jednoho metru, tak to vždycky vybouchlo, ale my jsme zjistili, když to opatrně položíme na hladinu vody, tak to nevybuchne. Ono to reaguje velmi rychle, ale jak se to tam dá opatrně, tak vznikne taková vrstvička páry, vlastně oddělí ty reaktanty a ta reakce neprobíhá explozivním způsobem, pouze je to velmi rychlá chemická reakce. Tak se podívejme, co se stane, když opatrně položíme slitinu, količku slitiny, sodíku a draslíku na vodu. A tohle je zase taková věc, která nám trošku vzala dech, protože jsme to vůbec nečekali, co se stane. Tak se podívejte, co se děje. Ta kulička zmodrá, jasně zmodrá, teď úplně zčernala, že jo? A teď se dějou další věci. Začne se odpařovat takový modrý plyn z toho. Pak to zčervená, je vidět, že to žhne, to je úplně žhnoucí kulička, že jo? A nakonec se stane úplný zázrak, z kovové kuličky se nám stala skleněnka. A ta skleněnka potom takhle bouchne a je po ní. Tohle celý trvá asi 4 vteřiny. To mimochodem už je mnohem pomalejší. Já vám to pustím ještě jednou, protože my když jsme to viděli, tak jsme nevěřili svým očím. Jo? Modrá barva, černá barva, pak jakoby se odpařuje modrá barva, pak to vypadá, že jakoby to člověk vytáhl z kamen, je to úplně jako žhnoucí. A pak najednou se ten kov promění něco, co zjevně není kov. Jo? Tohle je prostě nemůže být kov, to je průhledné. A pak to takhle bouchne. Tak co se tady děje? Tak jsme věděli, že zase máme na rok co dělat. No a vlastně musíme charakterizovat každý ten krok po kroku, co se tady děje. A zase to je úplně triviální chemie. To je chemie na úrovni opravdu 7. třídy obecné školy. A přesto nikdo tohle to ještě nepozoroval, nepopsal v literatuře a vlastně necharakterizoval. Takže vidíme, že když ta reakce začne, takže když to položíme opatrně, tak to nevybouchne, ale zjevně ta reakce probíhá. Tady ten bílý šlem, to je vlastně ten hydroxid sodný, který se vytváří, a hydroxid draselný. Tady vidíte, jak to krásně zmodrá, takže to jsme si říkali, teda kdyby tohle byly ty elektrony, tak jsme první, kdo je vidí pouhým okem. Tak ale to, že je něco modrýho, tak to neznamená, že to je elektron, že jo, mám modrý džíny, ale to je indigo. Takže ne všechno, co je modrý, je elektron. Tak, to je takový problém, že jo, koupíte si červený auto a pak všude vidíte červený auta, takže my jsme taky všude viděli elektrony, ale člověk musí být trošku opatrný. Protože třeba tady, to je taky modrý, tady se odpařuje vlastně nějaký modrý plyn a Bůh ví, co to je, že jo. No potom
když to takhle zčervená, tak se můžeme ptát třeba, jaká je teplota toho. No a potom ta zásadní otázka je, co je tady ta skleněnka, co se vlastně tady vzniklo. A co se s ní děje a proč najednou takhle jako zmizí. No tak jsme šli krok po kroku, že jo, systematicky. Tak začali jsme tou modrou barvou na začátku. A ještě jsme ten experiment trošičku změnili, že jsme měli experiment, kdy jsme vzali tu kapku té slitiny, sodíku a draslíku a kápli jsme na tu kapku vody. A pak jsme zjistili, že se vytvoří takový nádherný modrý kroužek, který tam vydrží asi vteřinu. A to už stačí na to, že člověk si koupí takový normální spektrometr za, já nevím, $500 třeba, takže takový, to se dá. A takovým vlnovodem se tam jako to, tomu přistrčí a krásně natočí to spektrum. Takže tohle je spektrum, to modré, to, co jsme natočili, té modré barvy. A když jsme to viděli, tak jsme viděli, že jsme doma. Viděli jsme, že to absorbuje vlastně v té červené oblasti, to znamená, že to zbývá ta modrá barva. A v literatuře najdete z té zábleskové fotochemie z těch 60. 70. let, jak vypadá spektrum těch mokrých elektronů při různých teplotách. A to jsou tady tyhle ty spektra. A my vidíme, že jako jsme přesně tam. Samozřejmě ten náš systém se zahřeje, takže je někde řekněme kolem 150-200 stupňů, ale přesně tady to široké spektrum vypadá přesně stejně jako spektrum těch mokrých elektronů. Čili my skutečně tady ty elektrony máme a vidíme je pouhým okem. Takže čemu je to dobré, nevím, ale je docela pěkné, když v roce 62 někdo řekl, že to prostě nikdy nepůjde uvidět a v roce 2016 to jde uvidět docela jednoduše. A ta cena tohle experimentu je tak jako 10 korun možná, když teda si půjčíte ten spektrometr. To opravdu není nic náročného. Je to jenom vědět, jak to udělat, aby to třeba člověku nebouchlo, ale není to nic složitého. Takže elektrony jde vidět ve vodě a jsou krásně modré. Další bylo, jsem vám ukazoval, jak se to začne odpařovat, ta modrá barva, a nakonec to úplně jako začne žnout. No tak jsme to spektrum monitorovali dále. A ukáže se, v tomhletom stádiu to už nejsou elektrony, ale to jsou páry sodíku a draslíku. A ty páry vlastně také jsou barevné. Vemte si sodíkovou lampu, že jo. Tam je to vlastně jako emise, tady je to absorpce, takže to jsou tu doplňkové barvy. Takže tady vidíte, jasně se objevila ostrá čára sodíku, ostrá čára draslíku. Že ten elektron má velmi široké spektrum, ty atomové čáry naopak jsou velmi úzké. A tady tato náběvá hrana v infračervené oblasti, víte, že teplo, to je infračervené záření, tohle je přesně, jak se nám ta kulička rozžavila. A my jsme z toho dokonce schopni odhadnout, když vememe, že je to zhruba záření černého tělesa, že jsme někde kolem 600 stupňů Celsia. To opravdu ta reakce chemická to velmi prudce zahřeje. Tak, a co byla ta průhledná kulička, která potom vznikla? No a to bylo vlastně zase další taková pěkná, trošku je to jako stranou, ale takový pěkný poznatek. Jsem zmiňoval Lorda Rayleigha, tak jsme se vrátili do 19. století. Tady se vrátíme dokonce do 18. století. Byl jakýsi pán, který se jmenoval Johann Gottlob Leidenfrost. A po něm je pojmenován jeden efekt, který se jmenuje Leidenfrostův efekt. A který všichni znáte. Když prostě rozpálíte plotínku a kápnete na to vodu, tak víte, že se vám tam vytvoří takové kapičky vodní, a které mohou být docela stabilní, které můžou chvilku tak jako pár vteřin tak pobíhají, a i když ta plotna je strašně horká, tak ty kapičky se neodpaří. A ten důvod je, že se vytvoří taková jako izolační vrstva páry a je tam strašně neefektivní přenos tepla. Tvrdí se, že tohle je ten mechanismus, který nám umožňuje chodit po rozžavených uhlících. Já nevím, chodil někdo z vás po rozžavených uhlících? Jo? A nespálil jste se? Dobrý, tak to je proto, jste se nespálil. Já jako tomu zase tak nevěřím, já bych to neriskoval, ale jako věřím tomu. Prostě se vám tady, opotí se vám ta noha, udělají se vám ty kuličky a ty právě na té páře vy uděláte strašně špatný tepelný kontakt a zřejmě se to dá vydržet. Tak jsem rád, že to někdo zkusil, protože to... Tak, já nemusím to zkoušet já, že jo, tak... Když tak s panem kolegou to probereme, potom upívá. Ale prostě tenhle ten Leidenfrostův efekt je známý. No a co se nám stalo tam, když tam vznikla ta průhledná kulička? No tak, člověk přemýšlí, co může být ta průhledná kulička? No tak ta reakce nakonec spěje k hydroxidu. No tak to bude asi hydroxid, že jo? Ale hydroxid je pevná látka. Jenomže jsem vám ukázal, ta teplota je kolem 600 stupňů Celsia a hydroxid ta je kolem 300. Takže to rozstavený hydroxid, který je na té vodě. No a tam jsou dvě ale. Jedno ale je, že hydroxid je asi dvakrát těžší než voda, takže on by měl jít ke dnu. A druhá, že hydroxid se s vodou perfektně mísí. Můžete rozmíchat, v litru vody rozpustíte kilo hydroxidu. Jak děláte to, když čistíte záchod, že si koupíte hydroxid sodný, nasypete to do vody, protáhnete záchodem a zase záchod je čistý. Hydroxid je nádherně rozpustný, takže jak to, že se tam udělá ta kulička, která ještě jakoby jde proti gravitaci. No a to je právě ten Leidenfrostův efekt. Ta kulička je horká, vytvoří pod sebou tu vrstvičku páry a ona se vlastně oddělí od té vody a chviličku, nějakou tu vteřinu, dvě,
tam vesele pobíhá. Jenomže, jak už ta reakce doběhla, tak to uhlička se ochladí, ta vrstvička páry skolabuje a najednou se to začne míchat a prudce se to zamíchá, to je ten konec té kuličky. Čili my jsme vlastně tady zase objevili Ameriku, objevili jsme efekt, který byl známý z už 18. století. No. A jenom jsme pak vlastně udělali takovou spektroskopii té průhledné kuličky a ukázali jsme, že tam jsou ty charakteristické čáry hydroxidu, takže to je jako naprosto průkazné. Mimochodem, to byl experiment, kde jsme potřebovali ještě další experimentální zařízení a my jsme to udělali tak, že když nám ta kulička tam plavala, tak jsme pod to dali takovéto čajové sítko plechové. A máte tam to okýnko asi 2 vteřiny, kdy to je ten hydroxid, tak to prostě rychle zvednete a to okamžitě stuhne, protože ten hydroxid je vlastně tuhý, že, když vychladne, a můžete udělat infračervené spektrum a najdete krásně ty čáry, které odpovídají právě hydroxidu. Takže to je jako bez jakékoliv pochyby, že ten hydroxid se tam vytváří. No, takže abych se vrátil k Saturninovi, tak já si myslím, že tahle kapitola končí krásnou větou, že odstavcem názor tety, že strýc byl vědeckým pracovníkem, také není možné úplně vyvrátit. V určitém smyslu slova byl člověkem, který objevil celou řadu chemických pouček a pravidel nejrůznějšího druhu. Všechna tato pravidla už před ním objevili jiní, ale strýc o tom nic nevěděl a nelze proto jeho zásluhy přehlížet. Takže myslím si, že v tomto duchu jsme jako udělali velký jako průlom do vědy a nakonec se to dalo i publikovat v časopisech, které jako jsou OK. Tak. Ale teďka já bych se dostal vlastně k hlavním tématu mé přednášky. Tohle byl ten předfilm nebo ten týdeník, takže možná se začínáte trošku obávat časem, ale ten hlavní film nebude zase tak dlouhý. Takže voda, mýty a skutečnost. A vy jste tady všichni skeptici, že jo? Takže já se právě budu snažit vám ukázat, jak voda, taková úplně ta nejjednodušší kapalina, kterou známe, je zajímavá jednak z toho vědeckého hlediska a jednak, jak vlastně podporuje tvorbu různých mýtů a jak ty mýty jsou docela zajímavé a docela jako se drží při životě. Tak, ale začneme, takže to je takový ten, jak se říká v anglické literatuře, ten červený sleď, jo, ten red herring, takže ta voda může být ten červený sleď. Tak a začneme zase trošku odbočím do těch humanitních věd a taková opravdu povrchní, protože nejsem žádný filozof, ale zajímavé je, že už jako za řeku ta voda měla zcela prominentní postavení a tohle je periodická tabulka prvků z 5. století před naším letopočtem. Že ta byla jednodušší, byly jenom 4 prvky. Byl vzduch, oheň, země a voda. Takže voda byla jedna z těch elementů, které konstituovaly naši zemi. Takže zjevně je to jako významný prvek. On to potom zkomplikoval trošku Aristoteles, když tam přidal ten 5. prvek, že jo, ten éter, a nikdo pořádně neviděl, co to je. Že jo. A s tím jsme se prali až do konce 19. století. No. A samozřejmě víme, že voda není prvek v tom smyslu, jakým ho chápeme dneska, ale prostě je to zcela zásadní substance na našem světě. Když přejdu od filozofie k, řekněme, literatuře, tak je krásná báseň od Coleridge, britského romantického básníka o vodě, to je báseň starého námořníka, já to přečtu anglicky, protože česky se to nerýmuje, myslím pořádně. Water, water everywhere and all the boards did shrink, water, water everywhere nor any drop to drink. A to je prostě vidět ta přímořská, ten přímořský národ vodu chápe samozřejmě mořskou vodu a je to ta voda třeba, kterou máme v lidském těle, takže to není jenom čistá voda, ale je to voda, ve které jsou rozpuštěné soli, takže se nedá pít a když na to naléte na dřevo, tak se vám to dřevo neroztáhne, ale stáhne, takže docela zajímavý pohled na vodu. Ale my jsme samozřejmě vědci, takže se budeme bavit o vodě z vědeckého hlediska. A voda je zajímavá kapalina v tom smyslu, že má spoustu anomálií. To jistě víte, těch anomálií bylo do dneška napočítáno přes 60. A samozřejmě ta nejznámější anomálie je ta hustotní anomálie, která právě těmhle tučňákům umožňuje tam dovádět na té ledové kře, která plave na vodě. To je naprosto neobvyklá situace. Normálně se chovající materiály mají vždycky pevné skupenství hustší než to kapalné, takže to pevné skupenství v kapalné musí se potopit. Takže normálně materiály, myslím třeba nějaké kovy nebo vzácné plyny nebo cokoliv, co se dá skapalnit a dostat do pevného skupenství. A voda se takhle nechová. Voda má prostě to pevné skupenství řidší než kapalné. Takže led plave na vodě, že jo? To všichni víme a konec konců už napadl první sníh, ne teda v Praze, ale v Krkonoších, takže za chvíli si to budeme moct ověřit jako experimentálně. A tak udělejme si takový jako experiment, že jo? Prostě jsme skeptici, nevěříme tomu, co nevidíme, takže
podívejme se, jestli skutečně voda, led plave na vodě. Takže já jsem si v termostě přinesl nějaké kostky ledu. Dělal jsem si jich dost, aby jsme mohli ten experiment dostatečně krát zopakovat. Takže tady máme nějaký led. A pojďme si udělat experiment. Tak. Voda, led, tak to tam dám. Led plave na vodě, že? Je to skvělý, ne? Jako slyšíte o tom pořád, ale je hezký si to prostě jednou pořádně udělat na půdě Univerzity Karlovy, že? A teď byste se mě zarazit, že jako jeden experiment to není nic, že? Tak člověk musí experiment zopakovat, tak, no, tak to uděláme ještě jednou, ne? Tak. Jo, asi to bude pravda, že? Jako plave, no. Jsou tam bublinky, no, jasně, ale jako žádný experiment není dokonalý. Tak dobře, tak to uděláme ještě jednou, ne? Tak pro jistotu, no, tak tam dáme. Co se stalo? Těžká voda. Těžká voda, přesně tak. Ano. Takže, víte. Takže nenechali jste se nachytat, že jo? Samozřejmě H2O plave na H2O v pevném skupenství plave na H2O v tekutém skupenství, ale já jsem si na vás udělal takový chyták, že jsem si tady zmrazil nejenom H2O, ale taky D2O. Kdybyste měli opravdu dobrou jako schopnost vážit, tak zjistíte, že tohle je asi o 10% těžší. Takže když zmrazíte D2O, které je asi o 10% těžší, zatímco led je asi o 10% lehčí, tak se to vyruší a tak akorát ta D2O let je o malinko těžší než H2O voda, takže skutečně neplave. Takže. A ta D je tak levná, že to se dá dělat? Prosím? Je to tak levný, že se to dá dělat? Levný, no, asi dolar tohle. Cože? Dolar zadarmo, no. Voda H2O, D2O, tak asi. My s tím hodně měříme, s těžkou vodou, a když už ji máme takovou, jako, už není tak úplně čistá, tak na tohle se dá ještě použít. No, takže není to tak drahý experiment. Ano, to už bylo docela drahý, tolikhle D2O. Ano, ten by určitě plaval na kapalném D2O, už jsem to nikdy neskoušel, ale to by mělo fungovat. Tricium by nás taky přišlo. Tricium, na to se občas lidi ptají, no, to by nás přišlo hodně draho, protože to je velmi nebezpečná substance, ono to je radioaktivní a má dobu života jenom několik let, takže s tím bych se asi neodvažoval tady, jako jsem chodil, ale taky není to jednoduché dostat. Pokud člověk nemá dobré kontakty třeba s Putinem, jo, tak jako tam někde by se to dalo určitě získat. Tak, takže dobře, led plave na vodě, pokud je to normální led, ale těžký led jde ke dnu. Takže my jsme tady vlastně si udělali krásný experiment, jak dokážeme rozlišit těžkou vodu od lehké vody. Teďka se pustím trošku na tenký led a zeptám se, jestli třeba bychom nemohli tu těžkou vodu a lehkou vodu odlišit ještě nějak jinak. Tak já mám tady dvě zkumavky. Jedné je X a jedné je Y. A věřte mi, že v jedné je lehká voda, druhé je těžká voda. Obě jsou velmi čisté. Dobrý den. A jak teda bychom mohli poznat, která je lehká voda, která je těžká voda? Tak určitě vážením, že jo, kdybychom to zvážili. Ale problém je, jako když tady teda nemáme váhy, tak když si to potěžkám v ruce, tak 10% rozdíl nepoznám. Navíc ty zkumavky jsou těžší než ta voda, že jo. Tak index lomu maličko. Tam, jak se rozpouští ten D2O, tak kolem z toho vznikají No, to je trošku tohle papíru, ale jako je to dobrý, no. Ale je zajímavý, že on to D2O nakonec vyplave, protože on se to promíchá s tou lehkou vodou a znovu to zmrzne. Takže zkusíme, uvidíme, jestli nám vyplave. A ten chumáč, co tam vidíte, si myslím, že je tam trošku toho papíru, jo. Tak. A co ochutnal? No, děkuju. Tak tady jsme to ochutnali. A teď se dostáváme teda opravdu na tenký led, protože já si udělám na vás pokus. Jo? Tohle je právě probíhající výzkum, který opravdu děláme. Snažíme se zjistit, jestli lze rozeznat chutí D2O od H2O. Nemělo by to jít, že jo? Chemicky jsou stejné. Takže já vám to dám dokola. Vzhledem tomu, že jsou infekce, tak vám ukážu předvedu, jak bychom si ten experiment měli provést. Jo? Neolizujte to, jenom si to tak jako... Kápněte pár kapek. Dopadnete jako litvíninko. Prosím? Dopadnete jako litvíninko. Ano, ano, ano.
a tohle Y. Ještě se mě lidé ptají, jestli to není toxické, tyto látky. Jsou, obě, jo? Každá totiž látka je toxická, dokonce každá látka má smrtelnou dávku. H2O čistá, je to několik litrů, když vypijete. A D2O o něco méně, ale pořád to jsou litry. Dělají se metabolické testy, kdy se měří rychlost metabolismu v těle, kde se právě používá D2O a používá se ta další izotopová voda H2O18. A měří se, jak rychle se voda mění na CO2 v lidském těle. Čili v tomto množství je to naprosto bezpečné, přesto nikoho do pokusu nenutím, je to čistě pro zájemce, ale je to naprosto bezpečné. Takže já bych vám poslal teďka X a Y a poprosím vás, jestli budete schopni poznat, co je voda, co je H2O, co je D2O, nebo ne, a nakonec se vás zeptám, jo? Takže posílám to roko, neolizujte, prosím, jenom si kápněte pár kapek. Tak, takže to jsme u těžké vody. S tou anomálií vody, s tou hustotní anomálií souvisí zajímavý fázový diagram vody. Fázový diagram nám ukazuje na osách teplota a tlak, jaké máme skupenství, čili vysoké teploty, nízký tlak plyné, naopak nízké teploty pevné skupenství a někde mezi tím máme to kapalné skupenství. Ten nejdůležitější bod, který se vyskytuje, je takzvaný trojný bod. Že ten se brzy začne vyskytovat i v Praze. To je takový to, když ráno vyjdete, je taková ta námraza, že, ale jsou zamrzlé louže, vy uklouznete, spadnete do té louže, namočíte se a začnete nadávat a půjde vám pára od pusy, tak to je přesně trojný bod, kdy máte všechny ty tři skupenství. Je možný, že ta nerva má sladkou? Prosím, pošlete to dál, já to si pak jako... Pak se o tom budeme bavit. Já teď probíhá experiment, nemůžu komentovat. Prosím? Dobrý. Takže ten trojný bod je tady, ten je důležitý. A co je zajímavé, to, ta anomálie vody je v tom, že tady tahle osa není skloněná tímto směrem, ale tímto směrem. Jinými slovy, když budeme tlačit na pevné skupenství, budeme zvyšovat tlak, tak přejdeme z pevného do kapalného. Každá slušně chovající látka přejde opačným směrem, z kapalného do tuhého. A to je souvisí s tím, že ten objem v pevném skupenství je větší než v kapalném. Tak, takže to je fázový diagram vody. Ještě jedna taková klasická anomálie vody, kterou každý zná, je schopnost vody vytvářet iontový produkt, takzvaný. Čili čas od času se molekule vody stane taková nehoda, že se dvě molekuly vody rozpadnou na hydroxidový anion, o tom jsme si už bavili dneska, to je tak produkt třeba reakce sodíku s vodou, a na hydroxionový kation. To souvisí s tím, s tou známou hodnotou pH 7. Všichni víte, že pH 7 znamená, že koncentrace těch hydroxionových kationů ve vodě je 10 na minus 7 mol na litr. Čili když si to tak jako přepočítáme, je to zhruba jedna tato iontová nehoda na zhruba 600 milionů normálních molekul vody. Někdo mi říkal, že dobrá pomůcka je to zhruba jako jeden občan na počet všech obyvatelů Evropské unie, ještě teda z Británie. Takže to je taky dobrý si pamatovat, kolik těch molekul je. A když ta molekula, a ještě mimochodem tyhle ty ionty, to je vždycky jenom na chviličku, oni se zase spojí a vytvoří molekuly vody, takže tato nehoda se každý molekule vody stane zhruba dvakrát za den. No, a je to strašně důležitá charakteristika, vlastnost vody, která právě definuje to pH. Tak, takže pH 7, 10 na minus 7 mol na litr, a tam je takový ten triček, že čím více těch iontů bude, tím to pH bude nižší, protože je to záporně vzatý logaritmus, takže já mám tady takovou tu škálu. Tam je docela hezký si uvědomit, jako na té škále, jaká voda se ještě dá pít, tak to je tak zhruba do citronové šťávy, tak to jsme někde mezi pH 3 a 2. A potom, když už se dostaneme do té kapaliny, co mají autobaterie, tak to už se pít nedá, tak to jsme pH 1, 0 až záporné pH. A když půjdeme opačným směrem, tak zase tím alkalickým směrem, tak to, co se dá pít, je ještě ta jedlá soda, zažívací dědeček v neděli po obědě, tak to bude někdy pH 8, 9, možná 10. No a jak to bude 11, 12, tak to už je roztok amoniaku. A samozřejmě tady už je hydroxid sodný a to už se pít nedoporučuje. Tak. Zajímavé je, když se na to podíváme trošku z takového biologického hlediska, jaké je pH tělních tekutin. Zajímavé je, že to tělo si velice přísně hlídá pH a většina našeho těla se pohybuje právě zhruba kolem té neutrality, kolem toho pH 7. Je to velice důležité pro fungování bílkovin, je velice jednoduché denaturovat bílkoviny změnou pH. To si můžete vyzkoušet, když si rozklepnete vajíčko a místo toho, abyste si ho osmažili, udělali si volské oko na pánvi, takže děláte denaturaci teplem, tak tam můžete přidat hydroxid sodný nebo kyselinu sírovou a ono bude vypadat stejně. Nedoporučuji už to potom jíst. Funguje to stejně mimochodem z whisky taky. Etanol taky denaturuje bílkoviny, takže to je hezký způsob, jak si udělat volské oko, které ale nejde jíst potom. A demonstrujete to, že ty bílkoviny, které máme v těle, se chtějí pohybovat někde blízko toho
pH 7. No, existuje jediná výjimka, jediná významná výjimka, jedna malá výjimka. Ta významná výjimka jsou žaludeční šťávy, kde to pH je velice posunuto směrem do kyselého prostředí, je až někde mezi 1 a 3,5, čili dokonce je to teda kyselější než ta citronová šťáva. Každý, kdo někdy měl trochu opici a potom zvracel, tak si to pamatuje, jak to je nepříjemné, že jo? A ten důvod je, že právě v tom žaludku je kyselina solná postaru, že jo? Chlorovodíková, která nastavuje to pH velice kyselé, protože tam právě potřebujeme denaturovat ty bílkoviny, které se nám dostávají do těla ve formě potravy, potřebujeme rozložit tu potravu. Zajímavá otázka je, jak ty buňky v té žaludeční stěně vydrží tohleto pH, oni se pokrývají takovou vrstvou, ale to je už spíš jako fyziologická. I těch buněk, asi máte pravdu. Já v tomhle nejsem odborník, ale je to zajímavá otázka, když člověka napadne, že si v těle tahá něco, co vlastně ničí buňky, ale ty buňky v tom kontaktu jsou, ale musí tam být nějaká izolační vrstva. Existuje ještě jedna část těla, ale jenom teda v té lepší polovině lidstva, která má posunuté pH, a to je vaginální pH, které se za normálních podmínek pohybuje někde mezi 3,8 a 4,5. Mění se to trošku během menstruačního cyklu, ale je to výrazně posunuto do kyselého prostředí a takové to školní vysvětlení je, že to je obrana žen proti nepříliš dobře mytým mužům, protože tohleto pH už je jako zabíjí bakterie. Takže to je docela zajímavé. A posun ve vaginální pH signalizuje často infekci. Tak, pojďme se podívat, jestli si dokážeme vlastně říct, z čeho všechny ty anomálie vody, z čeho vlastně ty zajímavé vlastnosti vody plynou. A pro nás, my jsme fyzikální chemici nebo molekuloví fyzici nebo chemici, pochopení znamená pochopit ten jev na molekulové úrovni. Či pojďme se podívat, jak ta voda vypadá na molekulové úrovni a zda budeme schopni ty vlastnosti, o kterých jsme se bavili, ty makroskopické, třeba to, že led plave na vodě, tak co, zvedne se nám? Ne, těžký led nepoplave dneska. Jak to souvisí s molekulovou strukturou vody? Tak, a začneme teda s tím H2O, co už každý z nás z mateřské školky a víte, že molekula vody je HOH. Také si jistě pamatujete, že molekula vody je polární. Co to znamená, že kyslík na sebe stahuje elektronovou hustotu z těch vodíků, čili nominálně jakoby na tom, ta molekula je neutrální, ale nemá rovnoměrné rozložení náboje. Ten kyslík si stáhne zhruba z každého toho vodíku půlku náboje, takže nominálně nese asi náboj minus 1, zatímco každý z těch vodíků má asi náboj plus 0,5. Tak a ještě takový ten obrázek školní té lomené struktury není úplně správný, protože kromě toho, že tady jsou ty dvě chemické vazby, tak na tom kyslíku jsou ještě to, čemu se říká dva volné elektronové páry, čtyři elektrony, které nevytváří chemickou vazbu, ale jakoby dělají té molekuly vody takové Mickey Mousey uši. A to, čemu je to důležité, je, že to vytváří skutečnost, že ta molekula vody nemá dvoudimenzionální, ale třídimenzionální strukturu. A potom ten led, který se vytváří, také má třídimenzionální strukturu. Či ta správná struktura vody je vlastně jako pyramidální. Takže jsem tady udělal jako ty egyptské pyramidy, ale to není úplně správný, protože egyptská pyramida je čtyřboký jehlan a voda je trojboký jehlan, neboli čtyřstěn. Jo? Ale bohužel teda ty Egypťani to stavěli nějak čtyřboce, ale voda je čtyřstěn. Takže ta správná struktura, ta správná představa je představa čtyřstěnu. No a to už nám vlastně potom diktuje, jak potom ty molekuly se budou spolu spojovat do těch makroskopických struktur, protože plus přitahuje minus, jo, to všichni víme, čili každý z těch kladně nabitých konců si bude přitahovat nějaký z těch volných elektronových párů, protože ty jsou záporně nabité, a naopak tyhle volné elektronové páry si budou přitahovat vodíky z dalších molekul vody, čili jinými slovy, každá molekula vody je schopná si vytvořit až 4 vodíkové vazby, ve dvou tu vodíkovou vazbu dává a ve dvou ji přijímá. Vodíková vazba není chemická vazba, ale je to velmi silná mezimolekulová interakce. Tak, čili jak to vypadá? Zde teďka začneme dělat vodu jednu molekulu po druhé. Kdybychom to dělali jako poctivě a než bychom se dostali sem, tak by nám to chvíli trvalo, protože tady je, řekněme, nějakých 30 molů vody, jeden mol je 10 na 23, takže něco jako 10 na 24 až 5. Takže já vám ukážu jenom ten úplný začátek. Jako jo. Takže takhle vypadají dvě molekuly vody, takhle se propojí. To je ta první vodíková vazba, která se vytvoří a vidíte, že ten kladně nabitý vodík se váže na ten záporně nabitý kyslík. A protože ten náboj je poměrně velký, tak tato vazba je docela silná. A to třeba způsobí, že voda při pokojové teplotě je kapalná. Další taková velmi podobná molekula je třeba syrovodík, která má velice podobnou strukturu, akorát, že ty náboje jsou menší, už je tam menší síla a syrovodík při pokojové teplotě už bude jako plyn. Čili to, že voda při pokojové teplotě je kapalná, je dané právě sílou té vodíkové vazby.
Když uděláme tři molekuly vody, tak nám vytvoří takový prstenec. Tady už vidíme tři ty vodíkové vazby. No a budeme přidávat a přidávat a nakonec se nám vytvoří krásná třídimenzionální struktura. Tohle je 8 molekul vody, tohle je třeba 19 molekul vody. A už se tady začínají vytvářet vlastně zárodky formování, chcete-li, ledu. Takže jak to vypadá s tím ledem? To je docela zajímavý. A zajímavý je to tím, že právě ta struktura toho štěstěnu nám diktuje, jak bude vypadat led. Ale tam je zajímavý, že není jenom jeden led. Těch ledů je spousta, do dneška jich bylo objeveno, myslím, asi 12 nebo 13. Byť v přírodě se setkáváme jenom s málo druhy ledu. Tak pojďme se podívat, jak vypadají ledy. Ten první led, který si ukážeme, je ten normální, já mu říkám hokejový led. Jo? To je to, co vidíme na stadioně, nebo to, co nám zamrzne v louži před barákem. A to je, říká se mu taky ikosahedrální led, IH se značí. A on není izotropní, ale když ten krystalek řízneme z jedné strany, tak se vytvoří takovéhle hezké šestiúhelníky. Vidíte, že nejsou úplně pravidelné. Není to přesně úplně jako včelí plástev, ale takhle vypadá ten led. A je to dané právě tím, že každá ta molekula vody se snaží vytvořit dvě perfektní vodíkové vazby tím, že dává vodíky, a dvě tím, že je přijímá. Není to jediná struktura, kterou najdete v přírodě. Existuje ještě jeden led a tomu se říká kubický led. Teď jsem nějak pokročil asi moc. Ne. Zapomněl jsem něco říct. Jo. Ten hokejový led vypadá takhle a sněhové vločky vypadají takhle. A ty jsou vytvořené také z toho hokejového ledu. Akorát, že je to to, čemu se říká dendritický růst. Prostě to je mnoho malých krystalků, které narůstají vlastně vedle sebe, ale vidíte, že vždycky u té sněhové vločky se zachová ta hexagonální struktura. Každá sněhová vločka je jiná, ale každá respektuje právě tu hexagonální strukturu. Někdy v 30. nebo 20. letech tenhle ten pan Wilson Bentley to fotil tímhletím foťákem, měl tyhle krásné fotografie a dneska to dělají ještě lépe v polarizovaném světle, takže si můžete najít na webu úplně nádherné galerie sněhových vloček a fakt je to úplně krásný. Proč vznikají ty různé? To všechno je na velice jako citlivá, vlastně dva parametry, které o tom rozhodují velice citlivě, a to je teplota a objem vlhkosti ve vzduchu. A to rozhoduje o tom růstu. A je to prostě, v podstatě za podmínek, které máme v atmosféře, neroste led jako monokrystal, ale roste právě tím dendritickým způsobem, protože tam té vody je tam relativně málo. Tak, kubický led, to je docela zajímavý, ten vypadá trošičku podobně, taky to jsou ty hexagony, ale vidíte, že jsou trošku pravidelnější. A to je led, který se vyskytuje v krystalcích, které jsou velmi malé. Protože je jednodušší vytvořit malý krystalek kubického ledu, než toho hexagonálního. Takže třeba tady v těch cirrusových mracích, venušiny vlasy se tomu také říká, tak tam se velice často vyskytuje kubický led, ale jakmile ty krystalky narostou trochu větší, tak oni překrystalizují do toho hexagonálního. Čili není to vlastně stabilní fáze, je to metastabilní fáze a je stabilní jenom, když ty krystalky jsou velmi malé. Ale je to možné v přírodě se s tím setkat. No, existuje ještě spousta dalších ledů, říkal jsem asi 15, že jich je, a to jsou ledy, které vznikají jenom za velmi vysokých tlaků. A vidíte, ta struktura vypadá potom úplně jinak. Vůbec nemusí být ani hexagonální, může to být takováhle krásná vlastně kosočtverečná mříž. A když říkám za velkých tlaků, tak to se bavíme něco, začínáme někde o 10 tisíc až po miliony atmosfér, či ohromné tlaky. A když ty molekuly vody tlačíme takhle silně k sobě, tak oni překrystalizují do takovýchhle zajímavých struktur. V přírodě bohužel, nebo naštěstí, se takovéhle nevyskytují. Proč je led řidší než voda? To je krásně vidět, když si právě namalujeme molekulovou strukturu ledu a vody. A když to namalujeme ne jako takové ty tyčky, kde bude HOH, ale vlastně každý ten atom dáme jako znázorně velikosti toho atomu. Vidíte, že kyslík je trošku větší než vodík. A podívejte se, jak vypadá led. Ten led má perfektní vodíkové vazby a já jsem zapomněl říct, že perfektní vodíková vazba je lineární. Ten úhel mezi O, H a O je 180 stupňů. A aby ten led mohl vytvořit ty perfektní vodíkové vazby, tak ta cena za to je, že se tady vytvoří takové jako skulinky, takové prázdné prostory. Když tu vodu zahřejeme a vznikne kapalná voda, tak ta perfektní struktura těch lineárních vodíkových vazeb se zhroutí, ty vodíkové vazby už nejsou tak dobré, ale ty skulinky se vyplní. A to je právě to neobvyklé ve vodě, protože většina látek nemá tady tuhle vytváření těch skulinek v té krystalické struktuře. Čili to je vlastně nejjednodušší vysvětlení té anomálie vody, proč led je řidší než voda. Protože právě ta perfektní struktura vodíkových vazeb vyžaduje vytváření těchto skulinek, které samozřejmě snižují hustotu
té látky. A když se to potom zbortí do kapaliny, tak je to hustší. Existuje ještě taková jakoby zajímavá fáze vody. Není to úplně skutečně fáze, ale je to amorfní tuhá voda. Když vezmete vodu a místo toho, abyste ji pomalu schladili a zkrystalizovali, když ji velice prudce schladíte, dáte kapku vody třeba do kapalného dusíku. Podchlazená voda je jedna věc, to je ještě kapalná, ale tohle je amorfní tuhá voda. Podchlazená voda může existovat asi do minus 40 stupňů. Tohle je při třeba minus 180 stupních. Když nebyl čas na krystalizaci, tak vlastně ta struktura vypadá jako struktura vody, ale je to tuhé. Je to, asi nejlepší analogie je sklo. Že jo? Sklo je podchlazený křemičitán, takže tohle je, takhle vypadá vlastně ta podchlazená voda. A je to při teplotách nižších než asi minus 150. Když to začnete zahřívat, tak to překrystalizuje a potom teprve to jde do kapalné vody. Poslední struktura, kterou ještě chci zmínit, to jsou klatráty. To není striktně řečeno fáze vody, ale je to směs vody s nějakými nepolárními látkami, typicky třeba metan. Když si šel ruský film v 80. 70. letech, který se jmenoval Hořící sníh, možná si pamětníci pamatují. Já jsem na tom byl v první třídě, takže já si to pamatuju. A tam byla ta velká bitva u Kurska v Voroněže a tam prostě ty tanky po sobě střílely a tekl ten benzín a všechno hořelo. To je trošku analogie, protože tenhle ten klatrát skutečně také hoří. Jsou to vlastně krystalické mříže, které jsou vyplněny nepolárními látkami a typicky ta látka je metan. Vyskytuje se v přírodě, třeba v podmořských šelfech, zhruba od 200 metrů níže, protože to vyžaduje asi 20 atmosfér, aby to bylo stabilní. Když je tam dostatečné množství metanu, třeba když degraduje biologický materiál, tak se zachytí do té vody a jsou tam velké množství těch klatrátů. To na jednu stranu zajímá těžaře, protože by se takhle dal těžit zemní plyn. Na druhou stranu ochránci se bojí, že pokud třeba se zvýší teplota moře, tak se uvolní metan z těchto klatrátů. Víte, že metan je skleníkový plyn a jsou ohromné zásoby metanu. A vtipné, když to vytěžíte, tak on to chvilku vydrží a vypadá to jako led, a když to zapálíte, když tam škrtnete sirkou, tak to začne hořet, protože metan se z toho uvolňuje. Takže není to striktně řečeno skupenství vody, ale je to zajímavá struktura, kterou voda vytváří. Takže teď jsme si udělali tu molekulovou strukturu vody a teďka už to začnu odlehčovat a budeme se bavit o vodních mýtech. To je taková jako zábavnější část té přednášky a myslím si, že jako skeptikové to oceníte. Tak ten první vodní mýtus, na který jako musí člověk narazit, je Loch Nesska. Že jo? Tohle je ta původní fotografie, která v roce někdy 31 nebo tak nějak obletěla celý svět a vypadala skvěle, že v tom jezeře Loch Ness je Loch Nesska. Pak se ukázalo, je to fotomontáž, takže bohužel tenhle ten mýtus už od roku 1933 neexistuje. Tak nemáme nějaké lepší jiné mýty. Let číslo 9. Tohle je hrozně, to není ani úplně mýtus, to je spíš zase beletrie. Kdo z vás zná spisovatele Kurta Voneguta? A třeba si Snídaně šampionů, že jo? Nebo Jatka číslo 9. A kdo z vás četl Kolíbku, knížka Kolíbka? Říká, nikdo? Nikdo nečetl. Doporučuji, moc pěkná knížka. Kurt Vonegut, spisovatel, měl bratra Bernarda Voneguta, který byl vědec, který studoval led. A já si tak představuji, že bráchové si občas povídali. A ten Bernard říkal Kurtovi, hele, ale víš, že není jenom ten normální led, ale že existují ještě další skupenství ledu. A jsou to ledy, které dokáží být vlastně tuhé při pokojové teplotě, ale samozřejmě při obrovských tlacích. A Kurt Vonnegut se inspiroval a napsal právě tu knížku Kolíbka. To je o tom, že vědci v laboratoři mají kousek ledu, je to led číslo 9 a je to led, který je tuhý při pokojové teplotě. A teď oni celá ta knížka je o tom, že teď všichni se bojí, že ten led se dostane do kontaktu s vodou a vlastně zkrystalizuje tu vodu okolo a když to spadne teda někam do umyvadla, tak zkrystalizuje ta voda v odpadu, pak se to dostane do řeky, zamrzne řeka a nakonec zamrzne celá zeměkoule. To se v té knize skutečně stane. No a ten Kurt vlastně tam udělal jenom jediný malinký posun. Je skutečně pravda, že existují ledy, které jsou tuhé při pokojové teplotě a to, co vynechal, je, že tam musí být ty tlaky těch milionů atmosfér. Takže nejde to, ale je to zajímavá knížka, je to docela doporučuji přečtení. Polivoda. Polivoda je úplně nádherný mýtus vodní. Vyskytuje se jednak, jestli jste sledovali Star Trek, tak v jedné z těch epizod, která se jmenuje Nahý čas, já nevím to přeložit, tak tam se celá posádka otráví polivodou. Takže možná tady, ne, nebojte, nekoluje polivoda tady, jo. Existuje American Polywater Corporation a polivoda se dá koupit v takovýhle velký barelech, jo, takže není to žádná jako vzácná substance. Někdy se také prodává pod různými jinými názvy, třeba pívoda nebo živá voda.
Dokonce existují také přístroje, které si můžete na webu objednat a které vám z normální vody udělají polivodu, jenom to strčíte do zásuvky a na chvíli to zapnete. A má to úplně neuvěřitelné jako následky, že třeba když budete mít tenhle tulipán, tak v normální vodě on poroste, ale nic moc, a když budete přidávat tu polivodu, tak víte, jak krásně koření a líp roste. Čili zajímavá otázka je, kde se vlastně ta polivoda vzala, kde se to jako vzalo a jestli to má nějaký vědecký základ. A je třeba přiznat, že to jako se to vzalo ve vědeckém světě. Konkrétně ten koncept polivody vznikl v ústavu technologickém institutu v Kostromě. Kostroma je město někde asi 200 nebo 300 km na východ od Moskvy a ten koncept vznikl v roce 1966, což je pěkné, to je rok, kdy jsem se narodil, a je spojený s dvěma koloidními chemiky ruskými, Nikolajem Feďakinem a Borisem Deriaginem. A jenom abych jako ilustroval, že to nejsou žádná ořezávátka, nejslavnější model koloidů a koloidních interakcí se jmenuje tzv. DLVO model, je to model interakce mezi koloidními částicemi, to L je Landau, V je nějaký jsem zapomněl, O je Overbrick, to je nějaký Holanďan, který myslím dostal Nobelovu cenu, Landau taky dostal Nobelovu cenu, a to D, to první písmeno, je právě ten pan Deriagin. Jo? Takže to nebyl nějaký jako obskurní baratel, ale byl to velice uznávaný vědec. A on v těch 60. letech si začal studovat, jak vypadají vlastnosti vody v tenkých kapilárách. Takže dal vodu do kapilár a začal třeba měřit, jakou má ta voda bod tání, bod mrazu, a měřil spektra té vody. A on zjistil, že když tu vodu dal do těch tenkých kapilár, tak se zcela změnila vlastnost té vody. Bod tání se posunul, bod varu byl asi 200 stupňů, a když natočil infračervené spektrum, tak to vypadalo ne jako spektrum vody, ale jako nějakých polymerů. A od toho právě on odvodil ten název polivoda. Polivada, asi tomu říkal. No a publikoval to v žurnále experimentální teoretické chemii a nikdo si to vůbec jako nevšiml pár let. Ale potom Deriagin, to bylo za Brežněva, že tak asi Brežněv mu dovolil vyjet na západ, a Deriagin se setkal s tímhletím pánem, se jmenuje Desmond Bernal, a to je jeden z nejznámějších, nebo byl jeden z nejznámějších vědců, kteří se zabývali ledem. Jsou Fowler-Bernalova pravidla, která říkají, jak právě se spojí molekuly vody v ledu. A ten Deriagin toho Bernala zcela okouzlil. A domluvili se, že teda jako to publikou jako v slušném časopise, takže vyšel článek v Nature o polivodě někdy v roce 68 nebo 69, a to udělal ohromný ohlas a dokonce přicházely dopisy do redakce Nature, a tenhle ten dopis byl otištěný, a trošku to připomíná jako ta Vonnegutova kolíbka, jo? Ten pán, který tam psal, říkal, jo, ta polivoda, to je strašně zajímavý, ale dejte si bacha, jo? Protože co kdybyste to dostal do kontaktu s normální vodou a teď tam bude iniciovat vznik té polivody a místo normální vody bude mít všude polivodu, takže možná tenhle ten polymer is the most dangerous material on earth, jo? Třeba to nejnebezpečnější substance na světě, jo? A to je publikovaný v Nature, prosím, jo? To se dá dohledat, to. Co je v Nature, to je pravda, že jo? Tak. No, už se k tomu dostaneme, no. Takže drželo se to asi 2 roky, ale samozřejmě ta věda má tu samočistící schopnost, a zvláště když někdo přijde s velmi, řekl bych, silným výrokem, tak se to někdo bude snažit zreprodukovat. A byly s tím problémy. Ne, že by se to nedařilo zreprodukovat, ale bylo takové jako nejasné a ty vlastnosti se různě měnily. A nakonec teda tenhle ten pán Denis Russo z Bellových laboratoří to konečně jako odhalil a říkal, jo, to jako ta voda v těch kapilárách samozřejmě má jiné vlastnosti. Jenomže je to tím, že z těch kapilár se tam rozpouštějí silikáty. Takže oni měřili roztok silikátů ve vodě. A to je samozřejmě zajímavý, že roztoky silikátů ve vodě mají jiné vlastnosti než čistá voda, ale není to tak vzrušující jako polivoda. Takže ta polivoda umřela v odborné literatuře někdy kolem roku 1971. Ale taková jako zajímavá psychologický postřeh je, že se do dneška dá koupit, jo? Což mi přijde jako pěkný. Jako to, že to bylo jako ve vědě vyvrácený, nic neznamená, a ty firmy se samozřejmě odvolávají na ten původní článek, a že potom vyšlo jako článek, že to je blbost, to už se dá o tom takně pomlčet. Asi ještě hezčí příklad je paměť vody, kde zase Nature sehrála velmi jaksi zajímavou úlohu. A to jméno, které je tady třeba zmínit, je Jacques Benveniste, který koncem 80. let dělal velmi zajímavé experimenty, to byl biolog, a ty experimenty byly velmi dobře definované. On si říkal,
budu mít nějaké buňky a budu tam dávat malé množství nějaké aktivní látky, nějakého enzymu a budu se koukat, jak ty buňky na to reagují. A pak si řekl, tak udělám jenom takový kontrolní experiment, budu tu látku ředit a ředit a samozřejmě čím méně té látky tam bude, tak tím očekávám, že tím méně budou ty buňky reagovat a nakonec ten efekt musí do nuly. Že? A skutečně on to začal ředit a ten efekt se začal zmenšovat. Jenomže pak zjistil nebo naměřili něco velmi zajímavého a to, že ten efekt se začal chovat nemonotónně. To znamená, klesl, pak se zase objevil při ředění, jo, tady je vlastně kolikrát to bylo zředěné a začalo to takhle jako oscilovat docela, to vypadalo, že to je pravidelně. A tady je velmi zajímavý bod je tady, to je bod, kdy ta pravděpodobnost, že tam je jedna molekula toho enzymu, už je nulová. A vidíte, že ty oscilace pokračují. No a on říkal, tak jako byl vědec, tak si řekl, no tak tohle jsou fakta, která musím respektovat, takže musím najít nějaké vysvětlení. No a pokud teda tady už žádnou tu molekulu nemám, tak jediné možné vysvětlení je, že tam voda si tu molekulu pamatuje. Byť už tam není, tak jako si pamatuje, že tam ta molekula byla, nějak se tam otiskla a ta buňka teda nereaguje na tu aktivní chemickou látku, ale reaguje na její otisk, který tam kdysi byl, zřejmě se vody nějak uspořádaly a ta buňka je schopná to rozeznat. No a taky to vyšlo v Nature, že jo? I když teda je pravda, že tehdy byl redaktor John Maddox, docela velice známý vědec, a jako vrtalo mu to hlavou, na jednu stranu to otiskl a na druhou říkal, tohle je zase takový silný výrok, který by se měl ověřit a on tomu Benvenisovi napsal, říkal, co kdyby jsme tam poslali k vám do laborky takový tým, který by to zkusil ověřit. A Benvenis tak upodivu s tím souhlasil, takže Maddox dal dohromady takový tým a to byly jako vědci a taky tam měl nějakého kouzelníka, aby koukali, jestli tam někde netahají králíky z klobouku. A skutečně to tam zkoušeli, jednak se dívali, jak oni teda to měří a jednak se to zkusili jako naměřit sami. No a ukázalo se, že to fungovalo ale jenom jedné studentce a vždycky jenom hodně pozdě večer a že to vždycky bylo takový, oni jako nepodváděli, ale bylo tam takové to loving eye, jo, to milující oko, že prostě trošičku tam člověk vždycky to odečetl ten efekt maličko stranou. Samozřejmě se to potom nepodařilo zreprodukovat a tím to zase umřelo v odborné literatuře. No a já jsem se k tomu trošičku dostal tím, že my hodně děláme simulace látek ve vodě, tak já jsem si říkal, ale já se přece můžu podívat, jak dlouho ta paměť vody trvá, protože ta otázka je dobře definovaná. Jako já si nemusím ptát, jestli voda má paměť nebo ne, to je taková nejasná otázka. Ta jasná otázka je, jak dlouho ta paměť vody trvá. Jo? Já vím, že když jdu nakoupit a mám tři věci, které si mám zapamatovat, tak si nemusím napsat seznam, pokud to udělám dřív, než do 15 minut doběhnu do té sámošky. Jo? Pak už ta moje paměť netrvá. Takže stejně tak se můžeme zeptat vody, když tam dáme nějaké molekuly, třeba nějaké ionty, a ty molekuly potom se posunou jinam, jak dlouho si to ta voda bude pamatovat. A na to se dá zodpovědět jednak spektroskopiemi, anebo molekulními simulacemi. Já vám ukážu takovou simulaci, tohle je třeba náš roztak, tohle je jako ku příkladu mravenčan sodný, ale může to být cokoliv. A to, co uvidíte, bude časový okamžik asi jedné nanosekundy, to znamená tisícina miliontiny vteřiny. Zase pouštím to mnohem pomalejc, aby bylo vůbec něco vidět. Ale podívejte se, co ta voda dělá. Jo? Ty molekuly se pohybují a jakmile ta molekula se posune, tak ta voda okamžitě, vlastně skoro okamžitě to zaplní, tu díru. Čili z tohohle my dokážeme vytáhnout, jaký ten charakteristický čas, za jak dlouho ta voda zaplní díru po nějaké molekule. A ten charakteristický čas je kratší právě než ta jedna nanosekunda. Což mě vede samozřejmě k silným výrokům směrem k homeopatii. No a než použiju ty silné výroky, tak samozřejmě je dobré vždycky říct něco dobrého, když člověk o něčem mluví. Víte, že homeopatie je spojená s jménem Samuela Hahnemana, přišel s ním někdy začátkem 19. století, 1805, 1807. A já umím říct dvě velmi dobré věci o homeopatii. První je, že si myslím, že ve své době to byla revoluční a progresivní lékařská metoda, protože já si představuju, že bych v roce 1807 mi bylo těžko a šel bych k lékaři, a takový ten západní klasický lékař mi předepíše v lepším případě rtuť, jo, v horším arzen. A potom bych šel k Samuelovi Hahnemanovi a on by mi dal čistou vodu. Tak já si myslím, že v tom roce 1807 bych dal přednost Samuelovi Hahnemanovi. Takže to je první věc. A ta druhá dobrá věc je, že si myslím, že nikdy není třeba podceňovat efekt placebo, protože pokud placebo funguje, tak nemá žádné negativní následky. Takže to je docela prima. Co je samozřejmě špatně, je, pokud si ta metoda vypučuje vysvětlení z vědeckého světa, které je špatně. A to je právě takový ten rozpor,
že ta homeopatie na jednu stranu říká, my jsme jiní než ta západní medicína, ale protože dneska stejně všichni na tu západní medicínu přísahají, tak stejně musí přijít s nějakým západním vysvětlením. A to západní vysvětlení je, že to je díky tomu, že je tam ta paměť vody, že si prostě ta voda to pamatuje. A na to myslím, že dokážeme dát velice přesnou vědeckou odpověď, že ta paměť vody tam je a trvá zhruba tisícinu miliontiny vteřiny. Čili ultrarychlá homeopatie by mohla fungovat v principu, kdyby skutečně mezi přípravou toho léku, podáním a účinkem uplynulo méně než je tisícina miliontiny vteřiny. A tohle si myslím, že je výrok, který se dá docela dobře obhájit. No a zakončím to trošku odlehčeně. Můj nejoblíbenější jako takový sketch o homeopatii je z The Mitchell and Webb, to bylo na BBC před asi osmi lety. A je to takový dvouminutový sketch, tak já k tomu nebudu nic dodávat, jenom vám to pustím. Možná jste to někteří viděli. A jmenuje se to homeopatická pohotovost. Takže já to možná bych to zakončil. Já jsem asi před rokem napsal takový editoriál, kde jsem se právě tímhle zabýval, vlastně jaká je ta role vody v biologii, a nenapadlo mě nic lepšího, než tam namaloval takovýhle obrázek. A to mělo reprezentovat vlastně, jaká je role vody v biologické funkci. A tady prostě člověk táhne tu zlatou rybku z vody a ona mu říká, když mě pustíš zpátky a dáš mě do té vody, a musí to být slaná voda, jako v našem lidském těle, tak já ti prozradím to tajemství mého fungování. Takže ta rybka, to je vlastně nějaká biologická molekula, řekněme bílkovina, enzym, a ta biologická molekula bude fungovat dobře, jenom když bude v té slané vodě. Či ta voda je samozřejmě strašně důležitá, ale to, co je důležité, je tady to mého fungování, že to není ta voda, která nese tu biologickou funkci, ale je to ta biologická molekula. Zní to úplně triviálně, ale občas lidi se nechají unést a přisuzují tu biologickou funkci právě té vodě, a to si myslím, že tam prostě to nemůže fungovat. Tak, úplně jenom nakonec, takže někdy se zdá, že v tom našem výzkumu se pohybujeme někde mezi tou skutečnou Nobelovou cenou a tou Ig Nobelovou cenou, že jo? A obě mají samozřejmě svou cenu, že jo? To víte. Nakonec možná ta Ig Nobelova cena je zábavnější,
A co mě se teda hrozně líbí, je, že konečně se to podařilo propojit v tom roce 2010 a existuje už na světě jeden člověk, který dostal obě ty Nobelovy ceny. Takže ty světy nejsou úplně disjunktní. Jo? Je to André Geim, který v roce 2000 dostal i Nobelovu cenu za levitaci žab v magnetickém poli. Nádherný video, pokud teda nejste úplně jako na zvířátka úplně o to citlivý. A v roce 2010 dostal Nobelovu cenu za objev grafénu. Čili něco, co může vypadat trošku jako zvláštně, přeci jenom může patřit do té seriózní vědy, ale člověk musí být strašně opatrný a velice lehce může sklouznout do věcí, které už jsou mnohem blíže mytologii než skutečné vědě. Takže já vám moc děkuju za pozornost, děkuju svým studentům a postdokům, kteří se mnou tu práci dělají. Tady je na mě kontakt, kdybyste se chtěli na něco zeptat. A ještě jednou díky za pozornost. Tak jo, děkuji Pavlu Jungwirthovi za velice pěknou přednášku a teď máme skoro hodinu čas na diskuzi. Takže prosím nějaké otázky. Možná světlo, že bychom se udělali. Já myslím, že jsem čas jako dodržel. Tak jaké dotazy? Připomínky? Co je to? Já mám kamaráda, který dělá kvantologii a kromě jiného tam vyprávě volet, který se vytváří pravděpodobně na dně vlastně těch oceánů, které jsou pod povrchem, takže tam je velký tlak a to. Takže jde o to, který z těch ledů to teda vlastně je? To je strašně zajímavá otázka, ale my známe ten fázový diagram. To jsem tam někde měl, ale vlastně jsem to pořádně nekomentoval, tak já ještě jednou ukážu. Jak to bylo? Tady, jo? Čili tohle je fázový diagram ledu, čili jaký led se vyskytuje při dané teplotě a tlaku, čili v podstatě, kdyby byl schopný říct, jaká je tam teplota a jaký je tam tlak, tak myslím si, že jsme schopni říct, jako, jaký led tam bude. Ale já nevím, jak přesně tohle jsou schopni ty planetologové určit, jo? Ale nějaké odhady tam asi jsou docela rozumné. Já vím, že tam že ten způsob ohřívání může být různý. Tam může být ohřívání od nějaké hvězdy, tam může být ohřívání slapovými silami, tam může být ohřívání radioaktivním rozpadem, takže to jsou velice jako těžké odhady, ale pokud jsou schopni říct, jako jaký je ten správný bod na tom fázovém diagramu, tak si myslím, že jako jsme schopni říct, jaký let tam bude. Spíš o to, že ten let je těžší než ta voda. Potom, to jsem vlastně zapomněl říct, samozřejmě ten náš normální hexagonální led je lehčí než voda o 10%, ale tyhle ty hodně komprimované ledy už se dostávají do hustot, které jsou větší než voda, to je pravda. Jo. Můžou mít až o 20% větší hustotu než voda. Rozhodně zajímavé by bylo Enceladus. Ano, o tom se hodně mluví, že jo. No. Já, určitě se lidi o tom baví. Jako. Ano, ano. No. Docela složitá struktura. Ale podívejte se na ty tlaky, jo? Vlastně ty jiné skupenství ledu začínají někde nad, že jo? Tak tady máme normální tlak, jo? Takže to jsou jako 4-5 řádů více než 10 000, 100 000 atmosfér, tam teprve začíná ten led překrystalizovávat do jiných, takže já nevím, jestli to je realistický tam, to si nejsem jistý. To se vzpomínáme na ten experiment XY. Tak si to necháme nakonec. Už to došlo nakonec? No tak dobře, tak kdo si myslí, že X byla těžká voda? Kdo si myslí, že Y byla těžká voda? Takže velká většina z vás, no. A to mě strašně znervozňuje, tohle upřímně řečeno, jo, protože lehká a těžká voda jsou chemicky stejné, že? Liší se jenom tím neutronem. Čili každý chemik vám řekne, musí mít úplně stejné chemické vlastnosti, jako chemickou reaktivitu, že? Je těžší samozřejmě, ale to. No a tohle já jsem si úplně nevymyslel. V té literatuře je to už od 30. let. Někdo tam napsal, ochutnával jsem tu těžkou vodu, to zřejmě lidi napadlo, od 20. let ji umíme izolovat. Mimochodem, ta těžká voda, to je přirozený izotop, to jsem zapomněl říct. Na 6 000 molekul lehké vody připadá jedna molekula těžké vody, takže v těle máme asi 2 ml těžké vody. Tak někoho to napadlo ochutnat a říkal, že to je sladký. Jako jo. A potom ten člověk, který dokázal izolovat těžkou vodu, to byl Urey, ten za to dostal Nobelovu cenu, tak to taky ochutnal a říkal, ne,
chutná to stejně. A napsal o tom článek do Science a od té doby to jako zmizelo z literatury. A my jsme samozřejmě jednou měřili v Grenoblu a zbyla nám těžká voda, tak jsme si ji začali ochutnávat a právě nám taky připadalo, že je nasládla. Takže to je to, co já si ověřuji vždycky při téhle přednášce. Ano? Může to být tím způsobem přípravy, jakože sice jste říkal, že jsou už obě dvě naprosto čisté, ale že... Tak. To je to, že já bych nechtěl skončit jako dereagin s tou polivodou, že jo? Čili já se snažím teďka vyloučit všechno možné. Nejpravděpodobnější vysvětlení je, že byť to je nejčistší těžká voda, kterou můžete dostat, tak pořád tam jsou nějaké stopové nečistoty a lidský jazyk je strašně citlivý, jo. Ale brali jsme různý výrobce, třikrát jsme to předestilovávali. Teďka mám spolupracovnici v Izraeli, která je na zemědělské fakultě a mají prostě protokoly, jak testovat umělá sladidla, mají prostě vycvičený studenty. Funguje nám to v tomto protokolu. Jsem z toho hodně zmatený, vlastně nevím. Ale nedokážu vyloučit, že to není skutečně inherentní efekt té těžké vody. To jako chuť je skoro citlivější než obvyklé analytické metody. Jo? Takže spektroskopicky je to čistá těžká voda. No. Čili tohle je probíhající výzkum. My jste se stali součástí probíhajícího výzkumu, já k tomu nedokážu nic víc říct, jenom že na tom pracujeme a nemám dobrý vysvětlení. Ona ta citlivost člověka, nejen chuť, ale i čuch je velice velká. Když já si po ruce přijedu psínem a čuchnu si, když si přijedu osazí, mědí, já je dokážu poslepu odlišit, právě protože každá má jiný čuch. A to je skvělý a to jsou různé chemické látky, že jo? Ale prostě my se učíme v chemii, že když změním počet neutronů, tak neměním chemické vlastnosti, že jo? A tady D2O a H2O jsou chemicky stejný, no. Jako dovedu si představit různý procesy, jako třeba přenos protonu a přenos deuteronu bude jiný. A tady už zabíháme na hranici kvantové mechaniky a je to velmi tenký led. Takže... Ale jsou už dost odlišný, protože... No hmotností, ale jako... No hmotností, ale ona možná bude vypadat jinak, se bude chovat. Třeba síla vodíkové vazby D2O, D2O je asi o 3% silnější než H2O, takže bod tání D2O je třeba 3 stupně, ne 0, jo. Ale... To si nejsem jistý, jestli tohle jako člověk dokáže jako rozeznat. Mám k tomu připomínku, která je vám podobná. No. Rostliny dokážou odlišit uhlík C12 a C13. A tam je dokonce ještě menší váhový rozdíl vlastně než u té vody. A známe ten mechanismus? Víme, jak to funguje? Ten mechanismus neznám, no. Ale přesto se podle toho dá doložit, který je v atmosféře antropogenního původu a který je... Takže já jako řeknu, jakým směrem jdeme. Jo? První je, že musíme vyloučit nečistoty a tak. Až tohle jsme ještě nedotáhli. Ale pokud se nám to podaří vyloučit, tak budeme přesně tímhle tím způsobem. A budeme se ptát, dneska se ví, jak vypadají ty chuťové receptory, to jsou GPCR receptory, a budeme se ptát, je tam nějaký třeba přenos protonu, deuteronu, no. Ale nevíme, je to záhada, no. Ale já si myslím, že pořád je 90% šance, že tam najdeme nějakou příměst, na kterou jsme cítili. Třeba tu roli u těho odlišení v těch rostlinách nebo enzymy, protože enzymy jsou opravdu tak citlivý, jakoby molekulární struktury, že ty dokážou odlišit opravdu hmotnost vlastně těch elementárních částic, takže pokud... Jasně, ale jak? Nějaký enzym, který je přesně schopný zase tohohle, který je opravdu selektivní i do tuhle míry, že? Jako je to u těch rostlin s tím enzymem. Jako není to úplně vyloučený, ale je to velmi neobvyklý, že jo, jako no, takže, no. Tak já si to právě zkouším při této přednášce a funguje to jako v 90%. Proč je 4-stupňová voda nejtěžší? Voda je, jak jsem ukazoval, je hustší než led, protože tam zbortí ta struktura vodíkových vazeb, jo? Ale samozřejmě, když ji začnu potom zahřívat, tak každá látka, když se zahřívá, když neměním skupenství, tak se bude roztahovat. Jo? Čili to je ten kompromis mezi tím, že se bortí ta struktura vodíkových vazeb, to znamená zvyšuje se hustota, ale když budu dále zahřívat, tak se zase už to začne roztahovat. Dává to smysl? Od tý plus 4 do -0. Tam už se v podstatě začíná vytvářet ty perfektní vodíkové vazby, ty lineární. Jo? A co dělají ostatní kapaliny takhle? Je velice málo kapalin. Existuje několik kapalin, které mají tuto anomálii, ale obvyklé kapaliny ne právě. Protože nevytváří ty vodíkové vazby. Když si představíte, že ta látka jsou jenom kuličky, tak se to nemůže nastat. Musí to být látka, která je nějak polární, která vytváří nějaké ty směrové struktury. No. Je to štěstí. Jo, je to štěstí. No. Jinak ten nápad s tím eutektikem toho drasilku a sedíku, který je úplně geniální. To by mě nenapadlo, že vlastně můžu My jsme na to přišli tak, že jsme si vzpomněli, že Francouzi mají ty rychlé reaktory, ty fast breeding reactors a chladějí to slitinou sodíku a draslíku, která je kapalná při pokoji. A já jsem si říkal, to bude nejlepší. No. Takže nepřišli jsme na to sami, ale okoukali jsme to. No. A můžete zkoušet se to s tou vodou třeba i na nějaký zvířatek? Jsi poznáš, jenom na lidech.
Jsou experimenty, které byly v 70. letech dělali na myších. A dokonce ne teda chuť, ale čuch. A tvrději, že se dokázali myši orientovat v bludišti podle D2 o H2. Je to jeden článek. Myslím, že dělají čuch, ale ono chuť a čuch jsou hodně jako propojený, že jo? Takže existuje v literatuře jeden slovy, jeden článek o tom. No. My máme, takhle, ještě tomu možná řeknu, co se dneska umí, protože už se jsou známí ty chuťové receptory, ty GPCR receptory, tak je umějí dneska vlastně jako infikovat buňky a jak si vytvořit je v buňkách, takže jsou buňeční linie, které mají ty chuťové receptory a pak se dají odečítat ty signály buď jako pomocí elektrofyziologie nebo pomocí nějaké fluorescenční spektroskopie. Takže plánujeme experimenty, že budeme tu těžkou vodu dávat ne lidem, ale buňkám. Tím vyloučíme ten psychologický faktor. A to bude zajímavá otázka, jestli ty buňky dokážou na to zareagovat. Jo. Takže to chceme zkusit. No. To si myslím, že je skoro lepší než zvířata. No. Abych se ještě zeptal, jestli se zabýval otázku, jak voda vznikla. Jak voda vznikla? To je dobrá otázka. Nezabýval. Reakci vodíku a kyslíku, no, samozřejmě, ale jako vodík, když se podíváte na složení, prvkové složení, že jo, ve vesmíru, tak vodík, helium hodně, kyslíku už je mnohem míň, ale pořád je ho ještě poměrně dost, no, takže... Pořád diskuze, jak se objevil na Zemi. Tím jsem se nezabýval, možná o tom víte víc než já. Já bych se zeptat, jestli nějak nesouvisí tady ta výjimečná vlastnost vody, ta anomálie, s tím, že to je tak univerzální, že jsme všechno biologický. Jestli, jo, jsou takové teorie, že může existovat nějaký život, kde tohle spouště to bude něco jiného než voda, co si robí. To je samozřejmě zajímavá otázka, jestli teda jako život potřebuje vodu, anebo my náhodou žijeme ve světě, kde ten život jako je navázaný na vodu. Ono není univerzální rozpouštědlo, spousta věcí se ve vodě nerozpouští, že jo? Nemyslím jako univerzální z hlediska toho, že je celé dobře chová v těch biologických systémech. Já si myslím, co je důležitý, je, že při normálních podmínkách je kapalný. Že si myslím, že jako pro život je důležitý, aby ten život byl v nějaké kapalině, protože umožňuje vlastně přenos látek. A srovnatelné látky s vodou nejsou kapalný při pokojové teplotě, jsou plynný. Takže to je možná důležitý. Jo? Ale to jsou takové spekulace. My bychom potřebovali vidět 10 různých životů, že jo? A pak bychom byli schopni něco říct. Ale nám to připadá jako naprosto, že jo, ta nejdůležitější kapalina a to, ale ona je vlastně velmi zvláštní, ona je velmi neobvyklá. No a jestli teda to, že život použil vodu, souvisí s tím, že je neobvyklá, anebo souvisí s tím, že jí prostě bylo hodně na Zemi, to asi nedokážu odpovědět, tuhle otázku. Já bych se chtěl zeptat na ten jev, já teď nevím přesně, jak se jmenuje ten toho afrického studenta. Ten zmrzlinový jev, jo, to jsem to... Ten, že horká voda zmrzne rychleji než studená voda, i když teoreticky by vlastně ta horká voda měla projít stejnou fázi. Já bych tohle měl přidat do těch mýtů, že jo? Jestli to jako fakt tak je, a jak se to vysvětluje? Já si to pořádně nastuduju a přidám to do těch mýtů, protože já jsem to studoval jenom povrchně, ale jako samozřejmě jako to, co oni tvrdí, nedává smysl. Jako nedává smysl, že když vemu teplou vodu, takže mi zmrzne dřív než chladná voda. Prostě to nedává smysl. Zase jako s tou pamětí vody, prostě ta voda relaxuje strašně rychle. Jediné, co mě dává smysl, a to je fakt jako úplně debilní vysvětlení, je, že když vemu teplou vodu a dám jí na mrazák a budu ho mít trošku ten mrazák, jako, že už jako zamrzlej, tak ona se tam jako propaří líp a udělá lepší kontakt s tím mrazákem, než tam nám studenou. Jako, nic lepšího si nedovolí vysvětlit. A představa, že by teplá voda při mrznutí přeskočila tu studenou, jo, za úplně stejných podmínek, ta je absurdní, protože ta voda prostě jde, ta relaxuje tak rychle zase na těch časových škálách. To mrznutí trvá třeba minuty. Ta relaxace vody je na nanosekundách, takže tam je takový rozdíl časové škály, že prostě ta teplá voda musí projít tím stádiem, ve kterém je ta chladná voda v dané chvíli o něco později. To prostě nejde, jo, takže... Může k tomu jen něco? Ta horká voda bude se lišit od té studené, že bude dokonale odplynutá, protože ten vlaní nebo to... Může to být, no, ale... Není má rozpuštění plynu. Jestli tohle, co může být jediný rozdíl mezi tím. No, ale proč by to mělo zpomalovat? No... Nevím, no. Jako, že by... No ale když bude dokonale odplněná, tak ji bude líp podchladit, takže by to spíš bylo opačným směrem. Nevím, no. Vím, že to lidi zkoušeli a že to, je, jako to nefunguje, jo. Že, no, ale... Myslím si, že to je v tom stádiu mýtu. Tak
já jsem se chtěl zeptat, když dáme teda tu poličku toho neušlechtilého kovu do vody, ano. Tak si ty elektrony začnou jakoby futovat pryč, ona se potom nabije kladně, až se jako roztrhne. Ano. Ale já bych čekal, že jak ty elektrony začnou odcházet, tak ona se začne postupně nabíjet kladně a že je začne brzdit a že oni přestanou odcházet, ne? Že... Tak, to je strašně dobrá otázka a v podstatě je to otázka, proč, když vemu třeba krystalek soli a hodím ho do vody, proč neexploduje, jo? Protože tam taky odejde chlorid a zůstane sodík, jo? A ten rozdíl je, proč je bezpečný si osolit polívku, že časový škály. Když budu mít krystal NaCl, tak ten jeden ion chloridu a jeden ion sodíku odejde se zhruba stejnou rychlostí, čili ten povrch bude zhruba elektroneutrální. Ale když budete mít místo chloridu elektrony, tak ten jejich pohyb je řádově o mnoho řádu rychlejší než těch sodíků. Čili ty elektrony budou vlastně vytejkat z toho materiálu mnohem rychleji než ten sodík. Takže tam vznikne rozdíl vlastně v toku. Jo? Takže ano, ono by se to nakonec, jakoby je to přitáhlo zpátky, ale to je mnohem později, než to roztrhá ta kulombická síla. Jo? Ty elektrony prostě, ten koncentrační spád je strašně veliký. Oni strašně rychle opustí. To jsme viděli v těch simulacích, to jsou, já nevím, pikosekundy, jak oni rychle dokážou opustit ten materiál. A oni si, no. Když jich pár odejde, no. Tak ta kolumbická síla je taky strašně rychlá, ne? Ale oni prodifundují dál do toho materiálu, že jo? Oni tam mají vlastně veliký rezervoár. Čili to je souboj, ano, oni samozřejmě začne přitahovat to kolumbická síla, ale je tam difúze, oni se mohou rozpustit v tom obrovském materiálu té vody. A oni se velice dobře a rychle rozpouštějí. Čili tam oni odtékají odtamtaď pryč. A to vlastně vede k tomu dočasnému nabití té kuličky kladně. To je všechno jenom dočasný jev a je to založené na různé kinetice rozpouštění těch elektronů a těch kladných iontů. A proto to nefunguje s chloridem sodným, protože tam ty rychlosti jsou srovnatelné, takže tam nikdy nedojde k makroskopickému nabití. Že? Ano? Zkoušeli jste zjišťovat, kolik lidí to nerozliší. Kolik lidí to nerozliší? A když, já jsem zklamaný, že já to nerozliším. Jo. A zkoušeli jste tu otázku klást v jiném pořadí, to znamená, přihlásí se víc lidí na druhou otázku nebo na první? Tak, čili já jsem si řekl, v tomhle já nejsem odborník, protože tady na to jsou velmi dobře vytvořené protokoly a právě spolupracuju s tou kolegyní, to se jmenuje Máša Niv, na Hebrejské univerzitě a oni testují, jestli sladidlo A je, lidi vnímají sladší než sladidlo B. A ten protokol, který oni funguje tak, že my jim to připravíme a my to označíme X a Y, oni ani nevědí, co dostanou. A ta otázka zní, člověk ochutná X a Y a otázka zní, je X sladší než Y nebo Y sladší než X. Čili takhle oni se ptají. Jo? A to si myslím, že je dobře položená otázka a tady to vychází zhruba 90% lidí řekne, že D2O je sladší než H2O. No, není to 100%. Což si myslím, že jo, není to sladký jako sladká voda, protože tam bych řekl, že 100% lidí to řekne. Ale je to teda výrazný efekt. No. Já bych dodal jednu zajímavou pověru, a to je pití těžké vody, že prodlužuje život. Já jsem to slyšel jako několikrát. Tam je samozřejmě ta krásná blbost, že spousta vody v našem organismu vzniká vlastně rozpadem, že jo, těch různých jiných organických látek. Takže tam je kvanta vody, kterou jsme nevypili, ale snědli jako něco úplně jiného. Já zkusím rychle najít, protože já ten článek mám. Jo. To je úžasný článek z roku 36 nebo 37. Jestli se mi podaří ho rychle najít. Máme. Ta super těžká věc, to já si teďka rychle nenajdu. Vyšel v roce 37 článek, který doporučoval pít těžkou vodu. Samozřejmě v té době byla velmi drahá, ona je pořád drahá ještě dneska. A je to nádherný článek, protože on říká, že jo, ta těžká voda je těžší, izotopický efekt zhruba je 1,4, čili ty tělní procesy se zpomalí. Takže se vám prodlouží život, ale pak tam říkali, ale to je problém, ono se vám možná taky zpomalí myšlení. Takže tam je krásná věta, která říká, my to nedoporučujeme lidem v aktivním věku, ale důchodcům to doporučujeme. Jo. Ty už stejně nemusí přemýšlet a krásně si prodloužejí důchod. Takže to je úžasný článek, ten je nádherný. No, říká, ten článek se jmenuje Fountain of Youth, ano. No a je to úplná blbost samozřejmě, ale jako... Je ještě, dobře, to ještě řeknu, v 60. letech zkoušeli v Argonne National Lab
ne na lidech, ale zkoušet to na psech. A tehdy zřejmě, je to drahý opravdu, ta těžká voda, ale tam ty těžké vody měly dost, tak zkoušeli krmit dva psy jenom těžkou vodou. A asi 4 dny se nedělo nic a 5., 6. den začali úplně magořit ty psy a zjistili, že už mají asi 25% tělních tekutin těžkou vodou a nedělali jim to dobře úplně. No. Jako, bylo vidět, že jako nakonec asi jsou enzymatické procesy, které jsou založeny třeba na tom přenosu protonu a tam ten přenos deuteronu je výrazně pomalejší. Tak konec konců ATP, ADP pumpa je založena na přenosu protonu, takže se jim asi zpomalil metabolismus. Takže možná jako šlo to tímhle směrem, ale nebyl to teda zázrak. Jako. Můžu se zeptat, ta těžká voda nemá jiný osmotický vlastnosti právě v těch živých? Ale trošinku jenom, no, to se bavíme o několik procent, no. Já si myslím, že tam, kde opravdu je ten výrazný rozdíl, je, pokud s ní člověk odštěpí ten proton nebo ten deuteron, tak potom ty vlastnosti už jsou jiný. Toho deuteron a proton, protože to už jsou velmi výrazné. Tam můžete to dvakrát, že jo, ten, no, přesně tak. Čili protonové pumpy, jako tam si myslím, že tam je to výrazný. Ale pak člověk opravdu musí mít vyměněnou velkou část tělních tekutin, aby se to projevilo. Se rád zeptal, tam se zmínil těch 40 stupňů, že může být voda kapalna. V čem to fyzikálně spočívá? Jestli to má jiný prvky, taky pouze, že se to dá takhle podchladit? Ano, dá se podchladit, protože nukleace je vždycky proces, který vyžaduje energii, čili látky homogenně nikdy nemrznou při teplotě mrznutí. Tam musí být nějaký nukleační jádro a dají se podchladit. Voda se dá podchladit výrazně a to je daný tím, že ten rozdíl mezi tou strukturou, zborcenou strukturou té kapalné vody a tou perfektní strukturou ledu je velký. Čili ona musí překročit takovou jako a bariéru, aby se dostala. Čili to vede k tomu, že se dá až na těch minus 40 podchladit. Krásný experimenty, když vezmete hodně čistou sklenici, že jo? Ale není to lehký udělat, jako fakt musí být strašně čistá, nesmí být poškrábaná. A dá se si vodu a na mrazák, že mrazák má minus 18. Tak by to nemělo zmrznout a potom člověk jenom takhle udělá. No. A samozřejmě je to vidět v přírodě, kapky v mracích se dají podchladit až do minus 35-38 stupňů, protože nejsou v kontaktu s ničím, že? S žádným nukleačním jádrem. S tím podcházejí typický galiový teplně, to je klasika. No a samozřejmě pak jsou látky, které při podchlazení se stanou tak viskózní, že nikdy neskrystalizují a to je okno, že jo, sklo, že? To je klasická podchlazená kapalina. Ale ta voda není tak viskózní, takže... A když jsme u těch mraků, proč ty krystalky ledu v mracích nespadnou na zem? Proč nespadnou na zem? Když jsou těžší než voda, jo. Proč ty kapičky vody nespadnou? No, tak je tam nějaký asi... To už je meteorologie, jo, ale tam musí být nějaký updraft, ne? Nějaký jako proudění. Oni jsou tak lehký, že stačí úplně minimální proudění, aby... Já třeba jsem se kdysi v nějaký si předcházející inkarnaci zabýval nabíjením bouřkových mraků, takže tam si pamatuju z toho, že právě když ty krystalky narostou do určité velikosti, tak už ten vztlak vlastně není dostatečně velký a začnou padat a vlastně nabíjení bouřkových mraků se děje tak, že jsou těžké krystalky, které padají a malé krystalky, které jdou nahoru a které se o sebe třou. Takže tam je nějaká kritická velikost, kdy už tam je průměrný nějaký jako vztlak, že jo. Jak když můžou lítat rogalisti, tak můžou lítat i malé kapičky. Tak asi tak, ale jako tohle je velmi laická odpověď. No, bych se vrátil ještě k tomu grafu těch mnoha ledů. Ano, to je ten fázový diagram, jo? Tohle fázový diagram, ano. Tam trošku, já se chci zeptat, ten kubický led jste zmínil, jako že se vyskytuje v těch mracích. A on na tom diagramu nebude, protože to není skutečná fáze, že jo? On je metastabilní. Já jsem si chtěl podívat, kde tam je. No, já si myslím, že tam nebude. On neexistuje. To je metastabilní fáze. Pardon, ještě bude jedno. On existuje jenom v malých rozměrech, jo? Takže on tam... No takhle, on tu, tady ho máte, jo? Ale je takový jako s tou čárkovanou čárou. Jo? Ale to, co se říká, je, že vlastně v podstatě vždycky, když vzniká led, tak přechází přes tu kubickou fázi, protože ta kubická fáze má menší bariéru na tu krystalizaci. Ale jakmile už to naroste do nějaké velikosti, tak je výhodnější, aby to byl ten hexagonální led. No. Takže není to skutečná fáze. Jo? Skutečné fáze jsou odděleny plnou čárou. Tady vidíte, že je taková ta čárkovaná čára. Jenom jako... Můžu se zeptat na vliv salinity na tu ústavní anomálii vody? Protože že voda na dně oceánu nemá 4 stupně. Jak je to, jako, jestli salinita má teda na to vedle? Nedá se dostat sůl do ledu, takže nemám to s čím srovnat. Jo? Rozpustnost soli
třeba kuchyňský soli ve vodě je 6 molární, že jo, 300 gramů na litr. Rozpustnost soli v ledu je mikromolární, jo. To je to známá vylučování, brine rejection se tomu říká, vylučování soli při mrznutí, že jo. Takže není to s čím srovnat, jo. Čili určitě změní trošku tu křivku, dokud je to kapalný, ale neexistuje zmrzlý slaný les. Je to jako kapalnou fázi, teda pak je možný, že prostě pak už nejhustší není voda při 4 stupních, ale přímý. Je to možný a nevím to, ale dovedu si představit, že to posune to minimum, to si dovedu představit. Ale neexistuje slaný led v podstatě. Právě s tím posunem té teploty té nejhustší vody. To si dovedu představit, ale nevím přesně, kolik to je. Tak. Čas jít do hospody, jo. Ještě tady. Proč nejsou dvě vločky, které vznikly současně v mraku, úplně ve stejném místě stejné? No, protože tam nebyly úplně přesně stejné podmínky, že jo. No, třeba ta teplota ještě jakž takž, ale ta relativní vlhkost se liší strašně v tom mraku, jo. A ještě tam je problém, že jakmile začne ta vločka vznikat, tak ona si odsaje tu vlhkost, jo. Takže kolem ní vznikne jakoby lokálně suší vzduch, jo. Takže tam jsou veliký fluktuace v hustotě té vodní páry. A je to zřejmě velmi citlivý ten proces? Strašně, no. A to není přímo fázový diagram, ale lidi docela dokážou namalovat na mapě teplota a relativní vlhkost, jak zhruba ty krystalky budou vypadat. Ale jak zhruba, ale nikdy nepřesně. No, je to chaotický proces, jo. Jako taky ty, jak se tomu říká, vanutí motýlích křídel v Pekinku změní počasí v Praze, jo. Takže strašně malá změna podmínek nakonec povede k velký změně tvaru toho krystalu. No. Ale jiné látky než vody tu krásnou vlastnost nemají v takové míře? No, protože vločky vznikají vlastně krystalizací z toho vlhkého vzduchu a takhle většinou se nepřipravují krystaly, že jo? Ty se většinou připravují z roztoku a když budete připravovat led jako chladnutím vody, tak nedostanete krásné vločky, že jo? Dostanete trapný hokejový led, no, takže to je daný tím způsobem vzniku. Dokonce i mrznoucí mlha nejsou vločky. Nejsou, ano, protože tam je příliš mnoho té vody, no. Tam je prostě oblast té relativní vlhkosti, no, kdy vzniká ta dendritická struktura. Ale ledové květy na okne sice vypadají všechny stejně, ale pokaždý jsou. Taky mají to je pravda, no. Možná teda nakonec zakončím, existuje krásné pojednání Johannese Keplera o vločkách. To je první vysvětlení, proč vločky mají hexagonální strukturu. Je naprosto chybný, ale je půvabný. A začíná to pojednání, když jsem šel 1. ledna roku, teď typuju 1602, po Pražském mostě, všiml jsem si, jak padaly vločky a všechny měly šestičetnou strukturu. Je to stejné jako květy v přírodě. A teď tam dává tu analogii s kytkama. A tak odvozuje, že nějaká ta hexagonální struktura je v přírodě velmi jako blízká. I když jsou samozřejmě kytky, které mají pentagonální strukturu. Ano, právě. No. To je nebezpečnost analogii, že jo, ve vědě, ale je to krásné pojednání, no, takže možná tím můžeme skončit. No, tak ještě jednou děkujeme za to. Já vám děkuju za krásné dotazy.